Dobrý den, kluci a holky a všichni ostatní. Děkuju, že jste přišli na dnešní večerní vysílání, děkuju, že jste počkali. Jsme hráli s klukama, dělali jste nějaký tajný věci, u toho jsem dělal vole, takže zapínám to až teď. Herlové. Až když jdeme na ty skrimy s Robem, uvidíme, jestli jsme se nějak zlepšili, jestli tentokrát jsme schopni to urvat. Náš jungler je totálně nemocný dneska, takže to bude problém asi, ale... Třeba se daří, je to hlavně top div. Je to hlavně top div proti Robovi. Top a mid div, no. A hlavně top div, vždycky Morče to tam totálně roztahá, tak uvidíme, jak ta hra bude probíhat, když Morče nedostane Rambla. Tak. Mm-hmm. Muffin streamuje? Ne. Jo, pro Jirku, jasně. Jo, pro mě. Mhm. Já se tady zatím... A taky vyjde dneska nové vole. Pověz tam, jestli co to je možné spolupráci o auto. Jako víc toho tam není. Víc toho tam reálně není. Šinouši, děkuji za 18 měsíc, vítej zpět. Prostě bude spolupráce, s který dostanu možná auto, no. Nějakýmu dlouhodobýmu užívání, uvidíme. Morče je nevybanovatelný reálně. No tak zkusíme, no. Jestli je to Morče, anebo je to prostě ten jeho Rumble jenom. Nepřijde takový problém ty ostatní piky, jako ten Rumble, jako i když jsem toho Rumbla, když se proti němu byl docela v pohodě na té lince, tak on se stejně naportil, vole, a pobral to jinde ty killy, tak... Takže, jako, no, to je prostě problém v tom Rumblovi. V early contestit hodně tu vizi, taky mám to dělat problém, jenom připomenu, že jako nekontestíte vůbec vizi okolo botu. Vůbec na ní zapomínáte. Naruto a Atreli. Tak, kde pak máme draft? Nevím, zatím jsem ho nevěděl. Ve hře, je tam tournament draft. Oho? Máme všechny šápe? No to, to nevím, ale to, no. To, mají to tak založený to lobby. Já myslím, že Adrian má, ne? No já mám, no. Já taky, her, já taky. Muffin no, taky. Muffin taky. Muffin, jo? No. Už má ten game pass. Jo, na všem pass, ok, tak to potom, jo. Jo, on už má zase ten... Game Pass, ne? Jo, no si to tam, mimo to trvalo den, no, než se tam přidalo. Oni to tak byli limitou. Tak draft playing. Tak je tournament draft. No asi. Jaj, ty vole, to jsou furt samý Bahrajny tournament drafty, vole. Je už měsíc ten turnaj, tak ty vole, Ale jak je to, jo, tak to zdaveš, jako by se banuje a ten draft order je stejný, ale nemáte všechny čem... Já tomu nerozumím. Ježiš, no... Že mohl být blind, mi napište. Mohl být blind, jo, no, ale s podrobem. Rza je Bobko fan, vole. Já nevím, to je asi coach. Kizura. No okej. Okay. Okej, okay, no tak znova. Předpokládám, že jeslo bude stejný. Bob. Bob G. Heavy. Zve Rubík. Jsi to vyfotil na pozvali, jo? Další lobby to, čo je? Jo, blind pick. Jo. on je na ostrově. Přepošlete mi někdo tenhle ten spectate na ten draft do chatu coach roomu. Jasně, máš to mít, počkej. Já tam nepůjdu, tam je jako zbytečně logovat se do toho. Jsme tu všichni? Jo, já tady jsem teda. Co jsem pana?
Kenguro, z jeden freeze mi dal timeout na týden, protože se mu nelíbí můj stream. Ukáž. Jaký je tvůj stream? Počkej, to je bait, vole. To je zasranej bait, děláš si reklamu na stream, čus. A nebo dostal timeout u Freeze taky, že si tam snažil propagovat svůj stream. Tak, poděkoval jsem, jo. Risa od Shinobshi. Dneska mi se hrdě odmutne, já můžem to... Pardon, Rambla bych banoval, no. Jakože... Kamil hodně hraje, nebacha, jenom připomínám. A tak jo, Kamila Kamil, není takový, no... Není to takový problém jak Rambl, no. Kamil jako fokus na jednoho, vole, to si bude atry, no, že... No, no, Rambl vyhraje celý tým vole... fight, že jo. No to má potom Rakana, nebo toho. Kurva, kdo je Vlk, vole? Nevím. Kápesník líknul heslo, haha. Ojej, a tak... Zása! Aha. No, banu, anyway. Mám teda Rambla. Já bych jim nějak, vole, banul toho, vole, tu Senu, vole, ať tam nejsou v klidu, vole. A jo, tak oni můžou hrát i Serafin. To je jedno, ale tak Sena, je, vole, prostě jo. To, že tam hrát tanky na farmení. Nebanuj to teď. Nebanu, no, teď. Okej. Okay. Zabanuj to. Cuky, tak, tak. Jediný, co hraje Cuky, co jsem se díval, tak je Tristana a Senna. A tak to mě jako jedno, jestli se dokudá taková dekary. Já jenom říkám jeho picky, jenom jako mainní tři čempy, prosím. Tak co chceš dát pryč, Xerata nebo Veigara, vyber si. Myslím Veigara větší pain, ale... Ty vole, Mordekaiser open, když je Rumble zabanovaný. Asi Veigara je, Veigara ne. A má tam furt Gwen. Ale mě asi vyjebal Gwen do mrdého. Mě vyjebal spíš na to je v džungli nebo kde je, vole? Mám viděl, podle mě. Nebo Fiorou. A to není tak... Já nevím, co chci vzít, já jsem tady usnul. Ale... Nautilus! Můžeme okay. Nautilus, Caitlyn. Můžeme jako říkat na tu modlínku, no. Nebo Jina můžeš jít. Radši místo toho Nautilusa, místo toho Caitlyn, radši toho Jina, anebo rovnou Zaju, to be honest. Caitlyn, já bych se dal tu Zaju, mi se to Zaja taky líbí, ale... Zaju radši. Dead Swim, děkuji za 44, vítej zpět. Nevadí. To je pravda. Nevadí. Tak Caitlyn by to napoukovala líp, tu jejich botlinku, ale... No napoukovala, ale s tím Nautilusem to není tak good. S tím Nautilusem je to spíš takový dive angle, viď? Já to sám o sobě nedokážu. Ale jsem on toho Nautila hraje, oni se mu to jako vzali, docela dobrý action. No jo, to je takeaway, to je geniální. No, teďko ta pamit, koho tam vezme. Nevím. Možná Tarika hrál, ještě zkoušel. Já nevím, co mám si to junglover, píče. Ok, pěkný Asfalo, tak toto. To hráli na začátku. Což Asfalo? Ok. Díky za skrimi, snad jsme pomohli. Jo, určitě tam zase něco vymyslíme, no. Angle, vědím tady Angle. Teďka nejdeka zabanujou. No a teďka banujeme to play, no, takže Aatrox gone. Aatrox, ano. No. A může mi tu Kamil, já nevím, jak má se ten Jax jako... Hele, asi Kamil taky mě rozplit pushoval, to obecně nemám rád. Okej, okay. Včera si zabane... Brenda jsem chtěl, ale možná... Adame, děkuji ti za 30 tisíců. Co mi to kartuše, vole? Neříkej to na vás. Jo, to by hraje. Já jsem byl mi to tady zrovna, že pohoda. Jo. Oni vidí toho Yasu a jim to jasný, no. Jo, jo. Zak je open nějak. Počkej, Zak je open. A jo, tak to je jasný. Tak to epikuj hnedka, ale můžu tím... A tak on to může vzít, jo. Ber to hned. Jestli bude Morče hrát Zaka na topu. A jestli jim veme jako Zaka do jungle, oni? Zgub, to hraje v jungle, Zgub. Jako Zgub na tankovi není zas tak problém. Já to, okej, věřím. Tak, já se to čekal, že to přijde tohle. Oh, já to musím zkusit. Stále si jako za 11 tisíců. Nemocnej. Jako asi nejlepší náhodou... pick na to, když jsi nemocnej, no. Nebyl náhodou Zgub ten člověk, který spamoval Zaka v solo? Je to on má i avatara všude na Zakovi, že jo? To je typ Zak. No, já jako...
A tak tady to nemůže hrát, že nemá botlinku. Jo, 38 mám, tak to je krásný. On potřebuje tahat. Co? Darius. Darius do blindu? No asi víš, že chceš jí Mordeho. Hmm. Ale že až to, jako, že až tak to očekává, jo? Mhm. Tak co tam chceš? Kurva, no jako do Daria. Že Belveta je counter, kdo mě jak pičeval, no, to je co dobrý. Do Daria. Jako se mi hraje dobře s Gragasem, ale prostě jo, vezmu toho Zaka, no. Nějak to přežiju, tu linku. Okej. Okay. Karma. No to má nekonečný sustain, takže... Proč tam byl Bejtěl s tou Belvetou, píči? Ten jejich draft... Kenzie, jo? Ten jejich draft, to je robotomy jak svině, jako mi snad, nám stačí nenaintit early a máme vyhráno automaticky. To je Talia jungle, no, si myslím, to je karma na midu. Aha. Maokai jungle je takový, vole, že to nevím. Mm-hmm. Ne, Maokai je to pro na botu, no. Talia takže jungle, no. Ty pičo, okay. My máme pick, kurva, že mě je líto, že to nemáme jako v ofiko. Zrovna dneska hráli, to je Zaka a Kartusev, to je, máme Sai. No to pojď doprava. Jep. Ok. Já jsem ještě se... Je, já možná budu brečet za toho Zaka, co? Trošku. Trošku. Ale chtěl jsi to. To jsem měl vzít toho Orna spíš. To by se taky nezahrál, to je možná ještě horší ten Ornn. No, jako asi dám dávat itemy potom. Ale jako, okay. Zaky brouka. Ale jako Darius je aspoň predictable, jakože ať je to Morči nebo kdokoliv, tak... A pohrát asi s Ghostem. Vím, co od toho čekat. Hele, já myslím, že Morče možná bude invadit early do tvý jungle, jo, dávaj se na to já pozor. Já taky myslím, no, já začnu nahoře. No. Okej. Okay. Já začnu na red buffu. To asi je zbytečný brát grasp do něj, já si vezmu aftershook. Mhm. To jsou mi truce. No. Mě přitáhne a skočím na místě, vole, procnu si aftershook, vole, a budu v pohodě. No a co mi teda ten botlane Atreli? Ale Clash se bude hrát příští týden, už na tom samém peči co live normálně. Jak se jde? Čau, Berkovásku, jde to. Styla si děkuju za Rýsa, Parmešesiáku, děkuju. Decvě taky děkuju za 44 měsíců. Děkuji všem. Dneska vyjde nový volej na klidi. Začet. Budu potřebovat nějak pomoct kavrovat jungle, vole. A já znám tě Vardo a by the way, bot bude potom dive angle. Já půjdu z vrchu dolů, no. Tě bude invadit Staliou, jo? Však to je dobrý invader. No. Ona je rychlá. Jo. Ignite nebo exhaust? Ignite? Okay. Ale to zvraně neslyším, protože jak mluví někdo jiný, tak mě to stlumí taba. Okej. Okay. Tak to nějaký to nastavení, ne? V tom Discordu to běží vyprávět. Jo, to máte tam, ale tam je za kolonka, protože stlumí, když mluví ostatní, ale... Nevím, ok, Irgame, Karma, Prio na midě. To je prostě annoying matchup. A dobrý skin TMF teda. No Jela dobrý fine. Den, že? No. Zdravím, paní. Jak se dneska máte? Nechcete navazat? Vampire, díky za subíka, vítej mezi náma, užij si Fallout na Amazon Primu. Tak, já se dostávat. Aktuálně to, že bychom měli... My se to necháme napřát k sebe a necháme počnout tu wave, protože vidíme se... Co potom barničku sem hodit, tak to asi potom můžeme zkusit, buď to zkusit freeznout tu wave a oni budou krvát zlaťáky a potom jakmile vidíme, že půjde do botu s junglerem, tak budeme slow pushovat wave a můžeme zkusit crashnout a divenout je. Ok. A vždycky teda zkusím říct kotva. A ty řekneš buď jo nebo ne. Jo. Snad to budem stíhat. Asi budu paralen za chvilku, ale... To asi pad.
Ten kapes mě jde teda odvážnej. Jenom. Darius, pacha hel. What the fuck? Já tam nechal blubíka. Máš tam vardu. On tam dal vardu! Yep. On toho Daria neumí. No počkej, jo. Klipit, prosím. On mě, ale tak jako dvakrát mě dal auto a tak a hnedka zatím selhal udělat dvojitý Včko. On se mi to snaží napušovat. Asi, nevím. Já jsem tam dělat, co měl, ale to je jedno. Ježišmarja. Ok, a na to přišel k nám, což je good. Tady nám zkusím lehce vyrovnat. Nebude už pušuje. Ona hrá takovou level 2, já se dostanu level 2 dřív než oni, což teda nepřepokládám, ale... Jestli jo, tak ten broníka. Je hned. My jsme měli vardičku. Nikdo se mi nejde vardičku, GG. Já jsem tam byl. Počkej, ona, myslíš, že s touto bude invade na level 2? Až takhle. Na tečka, že na trojce. Po dva cuky, až bude angle. Ať jdeme jako hodně nám teďka vardu, jestli chceš. Nebo na rotaku. Ne, to už nemusí, to už ser. Že flipnem. Já myslím, že, jako, že na level 5 bude zrovna invade, tak já. Jsem jako si myslel až ty. Tak takhle kam teďka, protože mu prostě jdeš vlastně 3 campy a nic tady na další. Heru? To jsem špatně pochopil. Dobrý, pozdory. Aktuálně, můžeme, jestli tam najdeš hook, hook angle, tak můžu klidně hookovat tady. Cokoliv, nebo jenom RMF? Volkr někde za tu waveku, oni nemůžou potom volknout k té wavece. Já si volknu za ní. Nastavuje mi slow push. Mám pár za cíl. Dobrý, tady budem slow pushovat tu waveku. Co dělej, stůj před tou waveku. A nepoužij to kotvu, dokud nebudeš mít garantovaný hook. Myslí Darius. Jde mi dát, hej. Já si šel recall, on dává recall. Je na midu. Co? Co voláš noť? Můžu hookovat, jestli chceš. Nemá ghost, Darius. The fuck? Proč roumuješ s Dariem? Já dostávám nebude ten poslední basic, fuck. Já jsem tady pod tebou, ale... Ok. Opět to mě dojde wavka, zase hraje tady. Pustí za to wavku. Oni potom musí krát začnout zádu, aby se nehooknul. Ne, je hooknutelná. Já jsem tady na dní, ale většinu jsem málo. Mám prajo. Pičo, můžem. Nice, to už zdarma. Já jdu back. Na midu. Tak vrtuje. Já jdu back. Hybrid. Tempě mi tu záru. Na midě se stala. Jíte mefku? Můžem. Teda roba. Vem si ho. Ne, tam není daleko. Já jsem byl na wavku. Jsem takhle strašně moc wavku. Ty piče. Morče bez flashe. Hlavně utíkej. No. Utíkej. Kao, tak ty seš jako... Frizuje mi. To je cool. Atalia na botu. To nikdo neviděl, doufám. Vidě frizu, ty. Já jsem tady, to je... Ok, nemají samonary, jestli to se uděláme znova, tak už... Tady nemají ani counterplay. Jako... Nemaj... Darius hrozně ztratil na topu, by the way. Misuje, nevím, si zkusí někde něco znovu. Myslím, že počítali jak zosna. Myslím si, že jo, ale nejsem si jistý. Nevím, jestli na tebe, ale mě ne. Já jsem dead, tady, nevím, jsem dead actually, ale... Porty, back. Tak a Malkaj ti jde. Jo. Chceme to hrát slow, Mofina. Co? Že to chcem hrát slow. No, tak to bylo jako, jsem si šel na campík zrovna. A Miro nemá flash. My jsme Darius zase, nevím, jestli zkusí zase nějaký rol. Já Miro viděl tam. On mě tam campí, pojď mi na ty, mě chtěl campit na vraj. Takže karma mít. Si ty vybral blbý hrdinu na tohle. Jsou traje dokonce. On mi dá na vajty, myslím. On mi dá na vajty. Můžeme? Jo, můžeš. Můžeš. Tak já pošu, no. Můžem ty vajty mi pomoct asi něco? Tyjo, to nevím, jestli můžeme fightit.
On nemá šestku, ale já mám. Ale nevím, já už je tu. Aniš, tak dáš pihu kredy? Yes, kam můžeš. Teď ti tady na top, jo, teď ti tady na top, hrdě. Jde zahrdět. Okej. Ona podle mě se jako zabijí tady, ale jako čeká tam i na tebe, si myslím. Mhm. A právě teraz? To mě trochu pojebává. Kurva. Jsem to byl play na net, jo? Jdeme. Kurva. Říká jsem tady, pošlite klidně. Pošlite a zabijem i. Počkej, v klid na Ruto. Okej. Okay. Napošlite a zabijem i. Já mučko, ale mám flash. Já ji chytím, ona nemá flash, ona nemá flash, to vím. Musím zbackám. Hej, root. Jdem back. Nice. Dobře, Vaša, dobrý. Ty kokot. Nejde Talia? Talia je v grubu, tady. Ještě nebude mít česku, ještě. Já dobrý. Jdem back, misuje Karma, nevím kde jde. Rozpušuje. Karma pojde top, Karma jde top. No to můžou ty vole, jako zakaz pasivkou to není možný divenout, ne? No možná bere to. Karma misuje, jaké už je tu. Víte, že to není jeho pick, no. Já mám než tak šestku, vole, ale jim se to jako k něčemu, vole. Kde je Talia? Okej, okay, já dám kontrolku, teďka jsem jenom vzal. Můžeme všude, nemáme vardy nikde. Na topu je Talia, pozor. Já dám, teďka jsem vezu, jo. Já mám šestku, Herdi, už bacha, ať se nehýl, ne? Jdem ten top těž, kurva, ten top těž. Já jsem použil lůčko zbytečně. To můžete fightit, jdem. Skočím ho. Lůčka, teďka. Kurva, my se... Okej, pošel to k nám, teďka jediný co uděláme, tak to nepošleme k ním zpátky a oni to nemůžou vrát. Ultima, co mi to můžem. Karma je tu. Aha, no. Karma. Ale řekejte mi to, já mám kartuš, jenom mi to řekejte, já bych nekoukal, já to nevím. Já jsem to zapomněl. Ještě nejám odrov. Já nám zadu takovou tu waveku. Tak aby to nepošlo nějak extrémně moc, takhle stačí. Teďka netankuj to agro. A jenom je panešujeme prostě, se volkapnou za tu wave, co? Yep. Komit je prikel, nemá flash, ale... Jo. Má se nějak já bude mít, no. Co to vždycky... Já běžím. Když to je fish ulti? To je... To jsi vždycky tak kokoský... Máslo. Pardon. Ty pičo, můžete někdo přijít na to mid? Na midu, pomoc! Jdu. Oni tam nejsou. Tam. Ale potom tady je, ty běž doprava spíš, ne? Kámo, ona tu nikde neběhá, s tím životem, jakože... Nedáme. Talia? Jo, tady je! Ignite. Tam je Karma na midu. Jo. Napínám ghosta. Nemá flash. Ty, pičo. Doprdela. Krizu top lane. Já jsem tady. Já musím jako zastahovat. Mám tip, já byl 51. Bacha na morče, to je. Bacha možná půjde stopu, mám it. Tam tip, já je tam možná. Já jsem dead, vole. Ne, já se zblázním. Tam válka. To bylo... Byli dáte, bylo přecítěný, no. Tak tohle vrátil zpátky do hry, kde ani nebyli, vole. Já pušu, on ten Darius je hodně nahitovaný, co? Jo. Mhm. Jde back Karma. Pohodě, scalem jak svině, oni vůbec. Ale je tu. Co? Ten top je free kill, jeden top. No to teda je, kámo. Na multi na 30. To divenem. Jdem ho? Já prodivovat botlane s váma. Za chvilku. Já mám ještě range. Ten black fire, mám range, mám range. Okay. Já jsem tady dokud kastere, nechci míčka. Dobrý. Nice. Bacha na mid. Rozbij tu turetu na hovna. Pošlite vod, já se dám draka. Karma mi to nevím, kde jde, ale... Jo, tady je varda. Nemáš Karma je na mě, do píči. Nemáš tam lidi, no. Vidím to, no. Možná jsem měl catchnout ten mid místo toho.
Bacha. Ne, tak jsou čtyři, budeme potřeba někdo, aby portil potom. Mám typ jab, ale mám běh golo. Nehrajte to, nehrajte to. Ne, přes to ne, ty vole. Já jsem si zažil zachránil Trela. A on byl safe. Ale poslal jsem to víc, no. Porty to není. On byl safe, to ne, to odbinduj se kvěčko. Já přísám. Já jsem to, že umře, já to chtěl zachránit. Ale, on nemá jak umřít. Dobře, to ještě líp. Mistuje karma. Moje draka, vole. Odbinduj si. A to Trela je tak. Pohoda, chill, scalujem. Morče je v hovnech, on má hrdinu, co když nesnowballne, tak vůbec nefunguje. Mám prajo? On zase zkouší roamovat. Nevím, kde jde. Tam se jich teraz. Mám typ, jab. Hrdele. Nebudu mít dva voidy. Nevidíme nikoho, pozor. Yes. Dario, stále nevíme. Mám prajo. Já dovolí, díky, můžu mě pomoct. Bacha. Oni nás třeba si sundají, jo, pozor. Nemyslím si. Dario si behind, jo? Jsem dva levely na tým. Okej. Já tam běžím postupně. Ten Dario za mnou, Bacha. Otankáme co, možná to taky pro... Ah, okej. Okay. Ah, okay, hit! Já tam budu dřív. Já budu mrtvej. Kurva, mne tady. Já jsem neultil do píči. Já jsem nechal, nice. Takhle Marksman zabávám a zabil jsem, jak. Jdem basic? Ej. To zabiješ taky, ne, hrdě. Ty píči, bacham si kameny. Oh shit, zase není kameny. Tankuj to kovečko. Nice, Naruto. Mám ho! Nice. Počkej, to smajtnu, nebo co to bylo? On tě smajtnu. Jaha. Ty vole, až tak. Když tak Naruto, jak vidíš od Itálie, taky ty kameny po té zemi, tak přes jakýkoliv přejedeš, tak tě dá stun s tou kotvou. Jak má to Wčko, ne? Nebo co to je? Ne, on jak hodí na zem ty kameny, těch 10 kamenů po té zemi. Tak přes jakýkoliv přejedeš, přejít můžeš, ale jakmile přejedeš, tak máš stun a damage. Tež nem, no. Stun ne, už ne. Tam. Má stun, jestli má stun, Dostaneš stun. Mám Wčko, ale když přejedeš. Dostaneš jenom stun. To samý, ty si dostal stun, jak si letěl, že jo, s tím, ale. What? To jsem nikdy si nevšim. No, ty dostal stun tam, to tam reálně zabilo, jakože. No to vím, že mi to dal damage jak kokot, ale... No, pak je dostun, no. Jedím 10. A já můžu ale klidně pod vám, jestli nemáte prachy. Karma nejdi, jedím back. Hele, já bych si na infinito, jo? Ale potřebuji stovečku ještě. Ty máš infinito? Karma jdi top, karma pojdi top. Spoka na infinito. Kvečko, můžu kvečko, ne? Máš až. Kurá, nemám pasivku, ale... Tak asi není kolik na dive. Já jsem tady, ale nevím, co s tím udělám. Nemá flash, on se posral tak. Nemá flash, nemá... Učko. Oni půjdu back. Na botu. Yes. Oni půjdu back a spalí si wave'u. Arma misuje, pojď jedna. A my můžeme recallnout. Já my vezmeme to radu nejdřív a pak recallnout. Jdu hrál, dá. Ok, a půjdeme do mě do botama. Vezmeme to radu, recallnout, půjdeme do mě do, jo? To je lepší. Yes. Pamatuj hlavně to, že já mám to ultinu, jo? Bacha na ten mid. Mhm. To z té top sidey. Yeah. Ale vole, Heralda, fair. Já jsem musel celou jungle, to je pro kartáčko dobrý. Darius je tu. Já jsem jmenuji, jestli. Už abuzuju vás systém, vole. Jak si staví tu Blackfire'u. A to už je po Alfixu, ne? Tady je jedna. Tady je Hrďo! Jdu. Taky jdu. On mě viděl taky, vole, bacha. Já můžu, no. Můžem. Mám prajo, je tu karma, ale. To nefunguje damage, musím dát stun, tak to trapný. Vodila. Bacha, je tam Darius, ty vole, z té řece. Odbiduj to. Jde mít těž. Bacha na tom jdu. Jo, tam jde bacha. Když jde mít, mám prajo, zatěl. Chodím, všade možné. A my to ty pičo, my si tradem tu jungle, no. Detalia. To byla u nich v džungli. Vodila ultimátkou z naší džungle, no. Toho draka fightíme určitě, můžem? Ne? Můžem. Jo, já si myslím, že můžem. Můžem? Tohle tady není? Jako, tam tady nemám můžem. A počkej, chceš mozim, já netankuju. A ok, je tu. Jedím back, nemám teleport. A je to tady, Talia. Jdem koupit. Talia. Já na medu. Jo, od Raptoru, teda. Jo. Jedím back. Ale jo, na...
Stylus, že můžeš jít pak přes mid normálně zpátky, kvůli tomu budeš rychlej u draka. Kurva, jsem použil Rsat před drakem, jo? Klidně, jestli, jestli nepotřebujete, no, nic, vole. A Vardíšku v kapse, když to půjde, vole. Mám, mám. Red Alia, nejspíš. Bacha, tě nehodí přes zeď, po tady, jo. Bacha, už je tady, už byla tady, jsme viděli, jo. My jsme dali, už šel Romovat. Je tam, ne. Je tam právě Vardí. Romovat, jdu podle mě. A nebo jsi šel nažrát, nevím. Za 10 sekund je ten, jo, drak. Jo, tak buď ready. Jo, jo, oni mě. Dali na to pojabě, abych to draka šel, půjdem tady spolu draka, jo? Klini to hitu, máme windy a jdem. Dali na to pojabě. Mám TP, když tak. Hledá mě tu. Jo, jo. Já bez. Dávaj draka, máme draka z toho, nice. A můžeš se na bot a já půjdu farmit jeho to, jeho... Ježišmarja! Já tě utím? Ale to on tě ještě healne, nezabiju. Já zabiju, je po ní. Dobrá postava. Nice. Kurva, ten Morče tam fakt byl schovaný celou dobu, ty vole. On typ, jak? A tady tam, kde tam Maokai? Vidím. Meredlo tady dají fangol na Mero. Někdo by měl catchnout tohleto. Jo no. Jo, to už je složitější, no. Tak já tam teda jdu, no. Taky tady, že tam jde. To už, no. Tak jen slam dive na Mero a já musím proto dvě na topu. Jako Rob, dozad, se prochází. Nej tam sám, pozor. Chodí s Dariem, ale... Jdu vám. Darius tu bude stále chodit. Okay. Jsem další jako tady Varda, jo? Jdem bod, mám tipy. Kde je Varda? Já se doufám, že tady je Varda, tady bychom jaký mohli. Aha, tak on jde na tohle. A vemu, aj vemu. Okay. Já zatím rotejtnu do toho Miro. Protože si to bude, ty bych jak můžu úplně hitnout tvoje. No tu, oni, 100 let. Oni tu top side strašně rádi kontrolujou. Jo, jo, tak já tam otočím, já farm jeho bot side, no. Berem, já to plně zapnu s ghostem, jo, během. Můžem tipy. Dali na botu? To nesmí, nemůžu. Ale je bot jedin back. No, počkej, nechceme nic forsovat teďka, hrajeme pomalou hru, nebudeme prostě, nebudeme nic riskovat. Skrýváme piča, oni neskejlou vůbec. On se nevšim ty vardičky tam, vole. Si hrajeme safe a farmíme linky. No, furt si nevšim. On tipy up. Jo. Hej, Hardio, on ti půjde semka, můžeme tady možná zkusit zabít tu Taliu spolu? No okej, můžem, no. Tady si stoupni. Aha, tam je Talia, nejde tam. Tak já mu to vymu. Bacha, jo. Talia, tam je. Tam je karma. Portit. Portím. Teplable, já mám damage, jak piča, teplable. Ty vole. Nepíči, no. Divujem? Ty piče, bacha! To je slav. Já jsem nešel, ale mám liš tak ulti. Bacha, nějaký full greed, bacha. Já mám ještě range. Mám. Já jsem šel farmit. Nevěk. Ty krávo. Já mám jídlo, ale. On nemá ten štít. On uhoří. On uhoří. Tento kartu se musí proklínat teď. A to bylo hrozně zbytečný, jo, to tam, kdybych měl to kartuše, jo, tak se ani netradenem, tam už antit prostě, byli jsme tři a pak už jsme nemuseli dál. A bacha na ty výčapy na tom midu, no, ale... Jdem bod, nám teleport, ale je tam... Já jsem očekal, že jsme tady, že budou nasakovaný tomhle kartu, to by honest. Já jsem měl Vardu a dostal jsem přitáhnout to předávat. Vykill karma, a pojď asi back. Hrajte safe. Vardy všude. Stajdeš pinko, jo, jestli máš to kapsi. Nepušovat moc deep. A hra pro pinky, já jdu se reklamat ještě pro... To je ještě 300 gold od tvoje ječka. Hele, tady se ti formuje wave a trail, tak já ti to nechám. Díka. Dobrá. Jde mid. Tady můžeme tohleto vzít. To z Cutlera. Jo, bacha, no to jsem půjde sám. A tady kontrolku můžeme vzít ještě. Bacha, my jsou všichni. Nech mi to hlavně. Bejt parona možná. No ne. Uvidíte se před... Robi sám? Ok, je roba, můžeme. Běžím. Už mu dou. Pouštěj to. Bacha, mají tam bizek si mě, jo? Oh, to je ještě pár goldů do ječka. Ještě tady je Varda, pak to můžeme mít společně. Tak počkejte na to Yasuo, ať pak má to... A pak má to co. Jej. Ježeš? Tak ty keď vážeš.
Nežiju. Pojď ty, někdo? Nechte mě. Nechaj to tam, nikdo neumřete už. Ona tam furt seděla v tom keři, se poseru. Jako vardičku, to není možná, back. Ale oni půjdou na švrstvo farsovat. Jedím koupit děječka, nefajtíme. Nebudou. Draka na draka budu a mám TP. Mám už děječka. Ale... Teď už možná budou forsovat. Teď už to jdou, no. Berme draka za... Hele, já tam skočím, já tam budu. A mych tam těž? Jo, určitě, to můžem rád. Já tam ještě tak 8 vteřin. Aha, je přitáhl, tak myslím, dobrý. A já to můžem, já to vydimižuju dost. Tady je insane, no. Čum, pojď. Ty, pič. Jdem tam. My way. Nice, máme ještě range. Čtyři vteřiny a skáču. 3, 2, 1. Okay. Nice back there. No a teď můžeme dát... To je taktický tohle, taktická odchytačka. Jo. Za hodně zlaťáků teda, musím říct. To můžeme dát draka, vole, anebo kně toho našvara možná, tam určitě půjdu, vole. Pojďte to na... No. Draky víc safe. Okej, okay, ale to jsem mohl i našvara, si myslím. A go to draka. Tenhle moment jste mohli jako. Já jdu resetnout toho draka, jo, přes gate udru. Bacha, nenech se vyčapat. Jedu. Normálně, když budete dělat vizi, tak běžte klidně v pěti. A můžu zabít. Zabít v grupě. Můžem dojít jungle ve čtyřech? Můžem. Počom, on půjde sem. Okay. Já pro mě dám, jo. On půjde sem, on sem půjde za chvilku, on se za chvilku půjde. Počom, on je chytrý. Můžem? Dál. To můžeme, jsme tady vyštěli, chodě jsou vele. Škoda, NT. Dobrý, nemají ultimátky, flash, tak může... Arma? Já mám karma. Můžeme tu karmu furt hrát? Můžem. Chcem tu karmu. Ne, už to obešlo. To je škoda, bacha, už back. Reset. Já si jo. Tak možná na porti na ten top, hele. Nebo, ne, dobrý, nesplituje dál. Já musím... Aha. Tak pojď spolu, že okolo... nebo já tam jdu na tento, prostě. Hrajte okolo topside teďko, my tam baron. Já tam našel. Jdem back. Další, to mám ječko, PD. Kurce. Já se k ně nabídnu, ale tak jak spíky, ale. Aha, jo, vem si, pohoda. Holky, sládka se ti hodí. Já jsem jen tank špinavej, vole. Bez magic resistu. Špinavej ne, ale... Tak není nikdo dělat ten věci kropně ze stavě 4-5. Jako, stylishy, ty už by si měli být u midu. To je jedno. Daleko. Mám typ jab. Já vím, ale i tak... Vůbec tam nechod na ruce, máme věci tady budou čekat na nás. Bacha, tam ne... Mám typ jab, pojď. Tam nechcete chodit vůbec ve třech, jo? Tam jsou čeho zase. Potom můžeme něco ani, jako ani se s tím nechceš, jo, ne, ani se s tím nechceš prostě tam o to. Nemáte stylishy, nemáte ani hrdina. Dejte vardu k baronovi jenom a prostě odstup kilometr. To jsme pokračovat na tom botu. Jde mi. Pojďme pushovat, ke tvý do toho chodě barona. Dej ti tam kapesník. Dobré, jenom kapesník se a kapesník. Jestli to nebude kapesník, tak dáme barona. Měl s ním Wolfy, měl 15. Hele, máte prio na topu, udějte prio na midu a běžte udělat společně vizi, jako... Ano. Počkejte si na Naruta a... Arma je tu zatím. Počkejte si. Tady bude pinka, jo, pozor. Hele, máte... Pojďme hrát víc sweepu. Můžete jít do jejich jungle, já jsem na bot side. Jo. Má sweepu, už 4 sweepe. Dávejte bacha, já jdu zase catchnout top. Yep. Pozor. Pozor na tom midu, jo? Teďkom, pozor na tom midu, nemáte tam spoluhráče. Já počnem bot. Mám prajo. Darius, si kde mě to je zase. Ani rok ke mně, ani rok ke mně. Já na midu. Jdu se pojď, já jsem jim to vzal. Hele. To myslím za chvilku našel, tohle forsovat. Hrdě, pojďme hrát k nám kousek. A půjdem vzít tady tu pinku, tady tu pinku půjdem vzít. Napušněm bot, keď príde tu niekto. Společně, bacha napadá, sám ide zase.
Co, 4 jsou na Mero. To je její top side prostě. Karma je na topo. Pojď, já mám to dostat. Bacha, nemusíme. Vyhrali jsme tam piku, můžeme to posunout dál vizi. Žu? Ne. A když ještě pičo a nešu, tak vole, to je pro mě jak... Tak to bylo jako pro Hardiu, můžeme k tomu na Shorovi? Má to někdo to? Hele, máme draka za minutu 30, tak počkáme, jak na to spíš. Ty, ale nevím. Pičo. Mám TP. Portič. Kolujte, se nemějte, ne? Portič, portím. Tak pojď, tak porti, no. Portič. Prostě. Karma, těž porti. Bacha. To má OK, ten co zabil. Ty pičo! Daria, dobrý. Jedec. Nemám mid-ball. Je kapesník, je megalou. A našel raz tohle. Srazím ho s kuretou. Já se budu muset dohýlat o nějaký... Jo, můžem našel raz tohle, pojďte našel. Pojďte někdo takhle, tak se toho live studuju, ale... Pojď sem našel další. Halo? Jo, okej, já se registr... Low, sorry, režim. No, to je v piči, jo. Kde je Karma? Kde je Talia? Talia, Karma je dead. Ale Talia ještě. Zovně tě vytrhá. Baka jde. Ano, budeš jich vyžrat, no. Můžete jí zvonit někdo, stylish lidi. Zvoním. Já jsem mrtvej, ale umře. Nám range. Jedet. Ty piča. Hej, Wurf, I guess. Rychle reset. Hnedka draka. Porce, jsou to dva hroty. Je vlastně bránička. Ale je tady mrtvá, to můžete furt vědět toho dráčka, furt můžete jít. Jo, pohoda. Jak to mi nebude? Ne! Já jsem třeba nalavezal, tady není. Ale ne, ten, Herdia, to bere vlky. Jaha. A jo, tak já to beru, že to je free, ty jo. No to ne, to mi musíš nechat, jsem kartáč. A jo, vlastně, ty potřebuješ to taxu. Má 7 HP. Do piše. Akurát se zabudl ten mail. Tak já jdu zase, já jdu vypušovat to. Mě by se nějak využít toho barona, vole. Jo. Hele, mám TPčko, vypušuju to, pojďte siegevat tuhle turetu asi. Já mám TP up. Je tu sama karma, ale to je asi bait. Okej. Okay. Všichni na bot. Píš mid? Píš mid, jo, mid. Mid, ale nechat jaska většina v botě. A udělat si vizi v botside, vole. Jo, v botside. Dobře, tak 1-3-1, hrajte safe. Talia, bacha Talia, tady, jo. Běžte ve čtyřech dělat koně tu věc, jako když máte push na mě, tak běžte ve čtyřech udělat věc. Okay. Mám prajo? Já to zapušoval dukovám. Jo, půjdu du. Bacha, tam je karma. Karma je tu. Dokud nepojeme mi tu věc, tak na bojtě nemůže kontestit tu turetu, no. Bacha? Portím. Nemusíš? Jo. Okej, můžeš tady, go, já portím. Fajtíme? Okay. A mě stunul! Hrdina, kova. Potřeba pomoc. Je tady už. Jsem tu. Asi. Mám taky, pozor. Já mám kolečko. Tak to je. Máte tam lov. Dej mě! Do druhé strany, ale tady už asi nic nenesl. Tady jste byli splitnutí hodně. Jo, no. A to mafine, tady jsi šel s... Můžeme divovat. Pušuj. Jo, what? Počká, ta... Talia? Já mám range, ještě stále. Mami? Mám, učka bazem. Jero. Pišu. Ty vole, tak to je disgusting. Fakt to bylo nic nej. Ty pičo. To bylo tak vteřinu a půl po tom, co jsem mu zautil. Kamo, to je celý náš tým je disgusting as fuck, mi přijde. A si back, mám vyjekal toho. Jo. Taky back tady. Dobrá. Ještě jich je jungle. Dobrý reset a jdem si pro ten inhač. Můžete se resetovat společně, jo? Co, bysme neresetnuli společně? Naruto už jde na mě dvě. Tak Jaku, počkej na nás. Co tam děláš? Vidím Naruto totiž mimo trošku. Půjď si jednu epizodu. Čekajte ještě na mě, já mám zóny, já jsem doformil teď zóny prvé. Aha, tak nic. Lepko je free. Počkej, na výletě? Já tam nejsem, jo, pozor. Dobře.
Nebo pět, ne, Stylish taky zastavu, jo? Bacha Stylish. Ty lidi, hlavně. To jo, ale má kamarády, tvůj kamarád kupuje Zonyu. Jako Darius tam není, vole. Já budu všude po mapě, já jdem vždycky učku, já mám tak 16. Tak můžete do botu udělat vizif bot sideu a požívat i bot trošku. No tak jo. Si pro ten ináč jsme strong as fuck. Na botu můžete brát celou tu top side. Nejvím, po to zpátky se zpátky. Máte za to tam okej, za tam okej. Bacha, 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 pojď, já si tam kně. Jdemo čapnout, pozor, nejdem. Problem. On jde po mně, bacha. Go see, bacha. Nemá, ten má okej, ten má okej. To teda třeba tak prezident. Bacha, nemá ghosta, Darius, pojď, on si věděl. Ten má okej furt, ano. Můžete sterovat vizi i zároveň. Já mám ještě, mám ne. Jaký máš cooldown na ty ultimáce? Malej, má 30. No pojďte si ten inhač. Můžem si bot, tak to můj inhač, bacha. Ale já tam kempím. Oni si počkali na nás. Nemůčka. A já strašila tu. Daruse. Zatím se. Pomůžte zách. Nemůčka, tři. Dobrý. Ok, teď ten inhač. Máte botovou turetu inhibitor. Tam mají ten bot, no. Nemá za ní já, Talia, můžeme jíst, tady go. Tu Talia můžem. A nemá. Bacha. To jsem přecítil. Už jsou na živu všichni, jo, jsou na živu všichni, pozor, abych šel vek. Zdravíme. Ještě ta volá. Za 30 ke drak. Jo, reset, right now, všichni, na sobě. Já se rychle, tady to. Počka. Já se rychle probučko, ale. A dopak do reset. AP, to je, ale to nerobí nič. Mám TP up. Pičo, boný blbej. Takže já se vyhýlil přes ty přes kempy, vole, jsem daleko. Mě bylo pozdě, no, hrozně. Vezmeme soulu, vezmeme Nashora a... Nech mi to hlavně. Máte dobrou vizi v bocadě. Vezmeme tohle, je to skoro mrtvý. Jo. To můžete jít rovno toho draka, běžte. Já se vyhýlil po cestě. Kurá, nepoužívám ty portály vůbec. Dominik, taky já se hýlnu. Ale už jde, jo? A učka, počkej. To můžeme? Darius? To můžeme, tam jsou čtyři. Nemám range. Nemám, pohodě. Tak můžeme k tomu botu, ten mi se pušte sám, ten mi se... Okej, okay, Baron, sorry, Baron. Jo, Baron. Baron, já jsem neviděl, že nežiju Baron, to forsnem. Měl bych. Pozor na hod, Trus. Udělejte vardy, já ti vidím přicházet. Ale tak cringe. Jo, za tou stěnou hlavně do tebu je... Oni nás porou, jo? Oni nás porou, pozor. Bacha Naruto. Můžu engage, no. Okejčka, mám nejda. Pozor, počkej. Můžete engage, no. Počkejte. Engageu? Třeba tam daleko, hrozně, já jsem blbě. Daruse, musíme. Daruse. My můžeme engageovat takhle, ta random můžeme hrozně hoši. Wait, what the fuck? Nevím jak. My nemáme engageovat. Vy musíte otáčet, jakmile po oni jako. Oni musí engagenout a my se pílujem, že jo? Oni nemůžou do kartuše jen tak. Hold. Asi nikdo nemá, no. Já mám typy, ale jsem beta, že? Oni musí nás, protože oni tam mají tu Taliu a oni mají disengage ty sračky, a když ten Darius nedostane, jakmile ty hraješ s náma, tak ten Darius nemá se k něm dostat, že on na reset nemá nic. Aha, já jsem nevěděl, že jsme tak slabí, no. No, spíš no tak my nemáme jak udržet to Dariusa, že jo? A když bude dát, musíme se držet vlastně Yasuo, musí být vole u naší vole Zai, vole, a mě. Nebo maximálně štrefíte, no, teď už je to v piči, vole. Ty vado, jsem nevěděl, že ten Darius je tak strong, tedy jsem vyzounil Karmu a její Taliu a... No, on tak backlinka papírová to vyjede, prostě. Jaj. Tak jako on má toto, že já mu... Dobrý, no, tak... Čekáme na Barona, až odejde, nebo jdeme rovnou pro ten inháč? Tak my jsme furt volně silnější, ale... Tak můžeme jít pro ten bot inháč, ať nemají farmu. Jo, ale musíme zabít Taliu, to Talia je problém. Já dám prostě flash, ulti na Taliu. A čus. Jenom můžete někdo jenom vždycky jeden pro Taliu hačovat na midu waveu a když ten hrát do toho botu, no. Udělat vizi v bot side. Taliu? Bacha Talia, no. Ale nikdo tam není jako Stali. No, jestli teď budou věřit, pojďte zkusit třeba počkat někde na ně. Můžeme na red buffu počkat na ně, oni sem přijdou na red buff. No bejtněm, je to tak bejtněm. Přijde, že pušujou midem.
Můžu pojít, já nebudem. Jo, red buff, okej, okej. No. Čemuž tam jsou? Jdem tam. Hra do botu, jo? Hra ve jednečku botu. Ut, já mám ještě rem. Máš nic, dobrý, máš. Já jdu do toho botu, jo? Takže teďka prostě nechrejte. Tak kdykoliv můžu dát prostě flash ulti. Akorát. Ne, nevím, hodně strong pointu proti tele, jo, jinak. A MFC. A má okajové. Počkej, potřebuji globiky. Já jsem to vám zvizet dál, už nevíte, kde máte tam vizi vůbec. Nemáte vizi tam v té jungli. Nahoře vytáženou vizi, jako. Mám už cap. Jako tak já tady můžem, to není checkpoint dostat, já bych tam je protlačil, ale skrz. Já jsem koukal. Já mám zóny, já mám flash, já mám všechno. A pozor na flank, pozor na flank. Jo, už jde, už jde. Macha. To Daria, to je. To tady je, čum. Já, tady je free. Bom. Tam Daria. Tam nějaký vymol to bude. Akaj dozad. Fortunou. Tam jde, tady budu potit. Darus. Pěkně, to je end. Nice. Jo, jako tady prostě, jako já potřebuji když tak jako pak vyjet reálně, že můžu dát jako flash, ult a jsou fakt píči. Učkáp, možná, učkáp. To ukajte tady, ne? Jo. Kivo. What the fuck? Jak to netušil, že je to late game postavička ten dar, sám on farmil, no, hodně. Tak on má 16, že jo, není běhaň. Jo. Ale tam bylo jako... prostě nebyl to v Ježíši Frizi, co tady smrdíš, ty vole, Ungauk Bunga top laner, kdyby si nenutil svýho top lanera hrát Ksanteho místo jeho Unga Bunga champu, tak by nebyl tak vytiltěnej, když to musí hrát do něčeho takového. Chudák. A my bychom nemuseli prostě tady smrdět 7 hodin bez krimu. Máme jako u vstupu jako do jungle jejich, jako, že nevíme, kudy jdou a takhle na flanky a takhle, že ne... Jako dáme je vždycky jenom na okraj, třeba u toho barona dáváme jenom do jednoho křoví, jako do toho spodního křoví dáváme jenom vardu u barona, když chceme udělat vardy, a nedáváme to víc deep. A to stejně teď kontrolujeme. Vlastně Darius flanknul, že jo, já se na to musím kouknout, jak to... Jo, flank v tom křoví jak většinou jako mají pinku, tak to tam prošel, tudy. Mm-hmm. V tom spodním buši u barona, jak je zítky, tak tudy prošel. A tam jsme neměli vardu. Viděli jsme ho tam projít jako okolo, ale to bylo na vteřinku, ani ne, jakože tam prošel okolo. Okej, okay, takže já se na to musím kouknout, co jsem posral teda, takže vydáváte barona. Oni jdou spodem. No ty jsi nám uletěl a my dáme jako... Morči je tady vidět na vardě. No, ale my jsme měli jako nuknout toho barona, že my jsme měli jemiček svině. A oni musí k nám nablízko. My jsme měli nechat je engagement k nám. Jo takhle, no tak jakoby... Čo, já jsem ještě zpomalil, čo já jsem ještě zpomalil. A furt tam mastíme toho barona, vole. Já jsem tady našel... A najednou ty si uletěl, no. A toho morčáka jste měli přímo před sebou, to nebyl ani flying? On prošel s ghostem prostě. A pojď se, on se nás rozběhne, koukej. Ani ghosta nebyl, on apprehendnul 3 lidi. Tak, prostě má, nevím, je rychlej, vole. Tam je ultimátky. Já jsem kartáč prostě, jako já budu, vole. Pomalej, no. Kartu si, pokud není jako v jungli, taky pomalej. Tyva, Maokai účko, ty krávo. Dostali jsme jako dobrý kombo, no, ale ty bys byl s náma, tak ho odrazíš od nás. Jo, ale zase jsem zvonil Thaliu s Karmou. I když on tam byl se mnou stylish. A ta karma jako nemá takový damage, jako sice měla nemá, větší než... No. Ale je to support na piknuli strašně jako... Strašně jako... si divno komp, vole, a... Já ne, já se pak musím podívat na jejich POVčko, tyjo. Ale když děláme ty vize, tak my se bojíme dělat deep vize jako v 5 lidech nebo ve 4, my to neděláme, no. Ty deep vize. Já se jdu na hajzlu, jdu se vychcat jako správný ústečák. Vyčůrat se dej. Máš palec plus. Jo, vylulat vlastně, to bylo to slovo.
Jako tady ten komp, ten by fungoval, ten byl fajn, ale já nevím, jestli nám to bude procházet na této patchi, ve, když to uvidí od nás, že hrajeme kartu, se jde broken, freeze to nemá rád, tak už to ví. No, jako Lurko je tam tak... v chatu prostě u Hrdina, no, freeze prostě. To je další extra ban, že jo, jako to je jedno. Já jsem to spíš jako vyzkoušet, ale... Je to broken, no. Je to broken. Já myslím, že to bude banovat se možná i z naší strany, kdybychom náhodou došli proti Sterak. A já nevím. To tam nemůžu jako, hrát. Jakože nacházíme čím dál víc broken prostě kompozicí a... Bych neřekl my, ale tam ba... metám, co to je. Je takhle, no. Tady to jako ta Blackfire Torška, však to měli dva od nich, že jo. Freeze to, no. Že vyhrajete kartu, se na to jsem nevěděl, jeden baník šup. Ty vole... On prostě celý den hraje lolko, ráno komentuje MSI, pak hraje solo queue, ty vole, pak skrimuje a teďka ještě scoutí. Jášku, to běž, solo queue potom, neboj se, těch chytnou, vole. Trávy, Freezy, běž se dotknout trávy, podívat se ven. Pojď vonku, do bytka. To je klima na minus 13, ty vole. Nebo ať jde do sedmého nebe, se užívá života. To je to tráva. To je náš nick týmovej. Zajímalo, co na to řekne Bobko fan na tuhle tu hru, no. Jako, vyslužil jsem už kapesníkovou hlášku, když poprvé ulítil kartus. Ne. Ten tam z něco zandal, já jsem to poslouchal i stream trošku. Aha. Takže ty taky nevíš. Ale jako, já jsem to měl potichu, takže zandal tam nějakou... Děkuju Vampirovi, to jsem poděkoval, Dudan teď dal 17 tisíců, děkuji za resub. Ještě rychle na záchod, jenom Bobek vytlačit na minutku. Taky přemýšlím, že bych se šel vychcát. Výborně. Rychle dropnout. Já jsem chtěl říct, že prostě jdeme se kouknout na profi analýzu tohoto zápasu od Robova týmu. A bych to odmutnul a řekl Duda hajzl, prostě jdu vytlačit Bobek. Prostě Robův tým. Kurva, kde je záznam? Prdele. Hraj! Big Head Bro, děkuji za 40 měsíců, tady zpět, tady se reálně nic nedělá, ani nemluví. Haló? Tak Morče, streamuje Morče. Já na to, že na to, že prostě tu talu jsem hrál si po pátý, tak to docela šlo. Si naklikám víc, tak to bude... A jako bylo to s vámi, bylo to s vámi. Hrozný jeby, kámo. Ta letalita moc nekousala, no. Já jsem pak začal stavět Dominika, ale už bylo late, no. A mě když teda jako na kartu se opí a se s tou talou můžeš takhle pikovat ty cíle, že jo? To si kartus neumí. Jo. To bylo... Ono, já nevím, jako... jestli vůbec, jakože, jak je prostě brand... Stali a jako jestli je jeden lepší nebo horší, jestli je to prostě jenom broken jenom a si tam lokneš a jedeš, že jo. No, to je jako Talia jako do týmové hry je pořád jako dost good. Hlavně to můžeme fakt... S ním budou hrát AP junglery, ty vole. Jeden poslouchá stream, jo, tak... No, že jo, ať poslouchá. Ať poslouchaj, vej. Ať se dozvědí info nějaký. Kde máš čapku, pájo? Dneska ji nemáš, moc ti to nejede a nesluší. Čapka jen když tryhardím. Kdo to napsal? Ne, ale tady to bylo podle mě jako fakt, nevím, mě u kapesníka, vole, nesedne ta karma, vole, bo on ne... jako je zvyklý, víš co? No ona není zdaleka, jako tak hustá prostě. No AP, jako ona má fakt otravnej píl, když se vzít dlouho nažívat, to naskládáš. Já ho musím sledovat. Okej, fajn. Už sleduju! Jednu minutu! Jsem tu, pardon. Já tu dám sotka pesíkovi. Se stejně ještě na ně, vole. Zakládá někdo draft lol? Já můžu. Okej. Já ho taky musím sledovat, já to mrdám, ty vole! Robe, nevozvali. Budu muset sledovat úplně všechny, se kterýma komunikuju na Twitchi. Jenom proto, že prostě jim chci psát do chatu občas. Volám, ale když tak vezmeme klasický ty dresy, pokud je budou mít. A pak se v tom má prase vyzdat. Jenom a vole prcat, to dáme si tam logo, jméno a nazdar.
No, všichni dohromady, no. Dnes když kapesíka, ne, já jako... Já legit nesleduju nikoho na Twitchi. Jenom když je zajímá, jakože legit se sledoval jenom TFT streamery, když je... Čapka je jen když tryhardím, aha a dost, vole. Hahahaha, neměli by náhodou trenéra ve hře, vole. Hrdy nebyl bráchové, ty vole, máme stejný hlas. Tak jsme jednovaječný dvojčata, vole. Upocenci. Fakt? Já tady držím svěrač a ještě botlinku, vole. Mě zní spíš jak Marvex. Svěrač a ještě botlinku. Jízi, vole. To ti jebe. To vážně, Lexík jsem přišel, ty vole, jenom proto, aby napsal Herdinovi něco do chatu, vole, to je, chápeš to? Co? Herdine, nečumíš do svého chatu, tak tady máš, vole, prostě. Jděte do prdel, že i tenhle to na mě bude. Dám rej na draft teda. A je, jsme na blue side, GG. Okej. Okay. Pojď, dáme teda dolů dva. Za těba nem Rambla, ne? Jo. Rambl Kamil. A Veigara? Asi jo, no. Počkej, to Kamil, to asi jako, když to budou jako first pickovat, tak to není takový problém. Tak jsem to banul. No my nehráme lane swapy. Veigar je ten třetí, ne? Jo, a bude tam mít cenu nebo to, no, tak to zkusíme aspoň. A já vypadám. Nechceš zkoušet trošku tu, jako vím, že je dobrá, ale Jhin je broken, teď Jhin Caitlyn, jako zkusit do nich. Problém je, že to, skoro tam musím hrát linku, kterou prostě vím, že nám nefunguje moc. Protože Jhin, jakože můžu zkusit zahrát, ok, Jhin je asi lepší než Caitlyn, Caitlyn a musí se vraně hrát pod supportem. Oni jsou oba goldi, že jo? Já vím, takže tak by to fungovat že... mohlo, no. Tady jo. Myslím, že taky to je super, že už tam můžeš poukovat pod tou turetou. To vám předtím šlo až docela. No předtím jo, a teďka už to nějak upadlo, teda dobí honest. Co vám mám? Já jsem zkusit Jinxku třeba hyperclay proti titem. Jako počkej, Nautila, ne? Chceme. Jo, Nautila. Come off, no. Ok, to je pravda. Je to Nautil z OTP. Jako je to tady takeaway, je to dobrý pick pro Naruťáka, když si odblenduje Qčko a... Řeknu jedinou věc, jestli poru Jhina, tak musíte někdo vzít čampa, co dává damage do tanku, protože si potom morče se něco, co bude tanky, tak já s Jhina nemám šanci to shredovat. A tak tady ten to nebude hrát tanka, že jo? Jo, no, morče, jestli se vzme něco tanky, vidí, tak, no. Tak nepůjde. Ale cokoliv, co je i Bruiser a jde to armory, tak prostě s tím Jhin struggle straight up. To by mohl být a teď kvědou hodí. Já jsem se myslel, že se to first picknul, pak říkám, že zkusím něco jiného, vole. No, co pikuju, počkat. Ale já jdu Brenda do kapsy, vole, já to jdu vole kantonou, vole. Nebo kantonou, dá taky farmip. Go for real. No, co piku, to já nevím. Nechceš jako spíš dohrát do jejich jungle? To je pik. A to je spektrum. To se může vymstít, to bude coverovat mu. To je big pickle, ADCčko a jungle prostě. No jasně, to je mu, no. Hele, to chceme Jhina nebo co nic jiného? Můžem zkusit toho Jhina, jenom já teďka na něj nemám úplně testovaný buildy, taky takže budu asi right. Nějaký safe build, asi ne úplně nejvíc. To říkáš stylish? Že jaké bany jako tam dávají, počkej, co tam je. Bany, okej. Okay. Jsem ti vůbec nerozuměl, ani slovo. Jako free ty máš nějaký dobrý ten špatný nevím. Mikrofon, zase stylish, zase tě mám na 10% a neslyším tě. Nevím kvůli čemu, nějak to fixně možno. Já přemýšlím, že jsem vzít Brenda, protože jsem power farmit, vole, taky. Ale se mám lovit, ale ty pičo. Mm-hmm. Buď lovec. Jakože ho zkusit vylovit v té džungli, jo? A jak se bude fungovat? Jako prio... Zkusíme. Prio proti kapesníkovi, no. Jonáš. Tak ho jde kaprovat, no. Jdeš scaling, jo? Okej, okay, no. Tady bych vzal Brenda, jak si naletím hrozně, vy ten jasobně zbyl ty piče. No. Morče si nechává counterpick na mě, takže... Třeba nemá Arthroxe, nebo? Určitě Arthroxba. Ale může blind picknout něco, co zbije a to Arthroxe, ale jako to no. To... On má hodně velký champu. To spíš jako picknu pro tým, no. Ale jako okay. S tím kartu se můžu hrát oni na topu třeba z Gamplinga. Lol. To on hraje, no. To by bylo docela disgusting.
přes Jonáše a takhle, že můžu přes crossmap play dělat, no. No, ale jako nevím, jak, nechci jako radit, na tady to nevím. Co je? A co budeme chtět dělat na midu do jiného? Pozmýšlám právě, že? Co hraje ještě za humusárny? Nevím, a co chcem do toho jiného, ty vidím jiného, tak můžeme něco hrát do jiného. Karmo. Karmo musíš hrát, okej. Okay. A hry nemůžeš hrát do jiného? A hry by byla lepší. A to možná, ale karma je prostě... To já ztratíš šroně damage. Je pravda, že budeme potřeba potom damage, ale taky konci. Jako piky bych... Píče, počkej, banuju, ty piče, já banuju, kurva. Zabanuj, gangplinka, gangplinka, radši. Ty piče, jsem špiku. Jako Igly tak vyhrají, vlastně Vlady tak vyhrají od damage, potom už... A to nás zajímá, jak je Lady. Ty vole, zabanuj. Zabanuj, teda ne, zabanuj. No. Piknu bych tu ahry prostě, jakože my, nějaký piky, to můžeme zkoušet solo queue, tady prostě zkoušíme, jak nám to jde dohromady, když piknem své nejlepší. Mm-hmm. Ježiš, on tam je ten Jace vlastně furt. Jo, Jace tam je taky, no. Jasně, no. Sena. Je to Sena, což je Sena Malkai. A přemýšlej na toto puce, chceš tam ještě. Malfighta. Malfighta do bandu, okej. Malfighta, Malfighta je dobrý do Jace a je dobrý do našeho týmu. Jako je tam, prostě, no. Co tam může hrát? Darius, Jaxus je jako divnej. Darius, budu brečet trošku, ale je to hratelný. Jako má tam i Fiora, pokud vím. To je taky v pohodě. Fiora to, Fiora vykantruje Malfight. Jax, nevím. Díky bez toho, tam ten není takový hyper carry, on to podle mě nechce hrát s Graspou. No kdo je. A hlavně, no, nechceš, a můžeš prostě redukovat attack speed za Malfighta od Irle. Tak jenom ještě angle na Olaf, no. Olaf angle, To bych nechodil ve zde v týmu. To bych nechodil. Mohne bych to. To musí divovat, protože by umřel. Jo, to je to není. Urgot? Jako to je PNK moje, jako já nemám rád Urgot, já to nemám rád. Urgot s kartou jsem taky broken, no. No, true, asi. Nie, prečo si to okej. Okay. Ty vole, mám do něj hrát Graspa nebo Kometu? Jak chceš? Já nevím. To je spíš Kometa. I'm not topař. Ty nechceš dělat long trade, ne? Asi ne, no. Já nevím, jako třeba to vytradu, když postavím do Star Moru. Zapomně se hlavně. A on tam má ten shield a fear, ne, shield, jak tě přehodí, tak má vyhraje long trade. Jako on není blbej, ty vole, jakože když já dám Kečko, tak on dá Ečko a to. A já vždycky, když beru Kometu, tak jsem zbytečně slabý kvůli tomu, no. Starý doleva. Mě můžeš, tak jo, Graspa asi. Když nevím, ne, on to zase bude hrát tak, že mě bude zounit od farmy. Já se kouknu starý, na replay nějakej. No okej. Okay. Kometu. Kometu vzal do něj. Stajdeš doleva. A to má hlavně dobrou synergii těch ultimátky kartus a tenhle ten a Urgot, jak to může prostě, i kdyby to nedodělal s tím kartusem, tak prostě se to vytáhne řetiskář. To jo, ale to je zase takový jako, že se musí setkat hodně hvězd, takže kartuš no. Použije účko, když ty máš někoho na řetisku. No tak jako kolme si to. Jsme ready? Mm-hmm. Jo. No jo. Tak jo. Ale i LOL Analytics ukazuje Kometa, no. Rock solid. Počkej, tady to hraje, v Koreji to hraje s Graspem. Korej si by... Má všichni oči. To se mi líbí korejský build, automaticky schvaluju. Bek. Korejský build nevím, no to je jiné. Mě playstyle. Korej se ho nebojí, ty vole, tak já jdu... Hoši, Korea je meta, vůbec nevíte. Já jdu do Graspu. Nevím. Já si myslím, že nám to každý rok vysvětlou na Worlds, takže... No jo. A nebo na MSI třeba, Viděl jsi ty boty, který je Rushová hnedka, jo? Korea to... No nevím právě, že čokoliv krve Korea z nějaký. OK. Ale je to jako starý video, to je taky pravda. Jak někdo upozorně z chatu. Za 30 dní ukáž winner, tak jako... Pardon. No okej.
On je nemůže s Urgotem frýzovat linku, že jo, takže tady ty jeho nesmysly nebudou fungovat. To je pravda. Takže nepotřebuju ho nějak kajtovat skrze kometu, on ten Urgot jako jednak má ten štít a jednak staví HPčka, takže... Takže prostě... To nebude tolik bolet ten pouk do něj. A actually, Jin je dobrý do kartuse. Hodně dobrý. Kdyby vás šli jako velejtu a takhle, tak to nemůže faceovat vůbec Jin, ta kartus Jina. A někomu to spadlo? Mafe, nezapneš mi to? To je úplně ten jistý tým komiks, ale Milen, tam je troška... Je to jedno. Na Joneho, Malka je... Jako první item kup Warden Smell, Broken Item proti Urgotovi, můžem doporučit co main Urgota, až DK to někdo postaví, tak plačem. No to věřím, no. To věřím, on má hodně instancí damage, jak to má ten kulomet a on to redukuje každý ten útok, takhle, no. Doukaz je to streamu, what the fuck? Oni jedinej magic damage, co mají, tak je ten kartáč, že? Furt. Okay. No ale on je zrovna jako dost... Furt to neukazuje, už. What? Proto on je vždycky, když se disconnect, tak jsem to vyvěřil. Nejde to. OK. Mě to, mě to, vole, mě to vypoje z Discordu, až se zapnu. Je to divný, nevadí. Co tam na to? Jak to mluvím? Kdy mě odloha coverujem. Hele, coverujem. Panešám mistake. Nevím. Aha. Ok. Na to se nejich zná. A to koldo potom, nevím, nevím, jak to přesně prohrál oni. Já přemýšlím, že si mohu vlít za jungle, vole. A come on. A on je to první. Kam ještě takhle zářivek, to vypadne z tebe všechen sopel, co máš v nose. To je v krku všechno, vole, to polikám. Mňam. Já vyčítám, pozval takovej joke na hlavu, ale držím se. No pojď. Já to snesu. Po streamu si tě veze, že kdo ti to vysvětlí, jo jo, Shirley. Jaký loukaři. No, ty je teďka jiná hra, no. Tam možná chillovat. Tam třeba pokud se neřeší drama, někdo dropuje nějaký jako slovíčka. Vole, v pohodě, já přežiju. What the f? To je normálně začínat s Ečkem na Urgota? Nebo si to dá, aby tě vyčapal? Já si myslím, že mi dal, by mi vyčapal. Okej, já zkusím od Rošťáka, teda od Dreda. Taktiku. Zkusím taktiku. Já jsem začít dole, kam jsem debil. Proč ty minoni po mně nejdou? Ježišmarja, to jsem pochcel. A to je jedno, jako Urgot pushuje tak či tak, no. Na Twitchku, jo nebo ne? Takhle brzo. Jdem po mně. Jdem, jdem hrát takhle. Ale kartuš bude na botu mnohem dřív než já, jo? To prtele. Já mám právě zatělo. No se strašně to bude stejně jako předchozí rola těch milionů. Právě to vrhnutí jeden teďka. Dobra jo, zatím. To ti funguje za Rambla tohleto jako. Pohraní turbo pusy pod turetou no. A musím. Tím jako hra safe, strašně to mě páči. Tohle funguje právě na level 2. Safe. Já se ti viděl, jak hukuješ a pozor na to, jako na level 2 by tě mohli hodit pod tu retu, jako smalka. Kámo, kde vezmou level 2, když jsou od minionů 20 let? Jako, no, jako ani takhle já jsem. Jako just saying. Ale OK. What the fuck, on skáče pod tu retu pro mě skoro. Mám právě zatěl. Stopy, nemůžu skoro. To slovo pošku mě teraz už. Kartoš bude u botu, jo, ale může být pevný do tady. Zahujem to trochu, ale... Máme tisícká technika, že to zavrdit. Myslím, že Urgot, možná zkusí zase nějaký level 3 roam. On je to pošle zatím. Ty, on je strašně natlakovaný, já to úplně vidím. Jak musí udělat cokoliv firma by potahal. A čo, musí být úplně červené? Myslím, jo ne. Jdi to, nedal Vardu. Furt myslí Urgot, asi šel back, nevím. Tam bude kartuš, okay, jo. Okay. Není tam kartuš, jo, okej. Okay. Tak kartuš je bude toto v tom případě.
Od piratu už nejdu. No, tak nazval se to Ragaro. Pořád hraje tady? Hraje před Minionem, pořád teďka? Yes. Aha, Kartuš byl tady, on je na topu. Jo, on je topside, on jde punishovat ten slow push, ale jako... Tak já romit. Okej. Máš ho? Máš ho? Tak dobrý, ne taky. Podvátky, okej, nej. To je Kartuš, zespoda. Vás spíš na mejvku? Čekaj, tam je 2 ve 2. Jo, to teďka všechno, můžeš. Pěkně natrali, pěkně bavili. Nice, pěkně. Dobrý. Charm. Musím ho zabít. On mě nebude hitovat. Já to dožnu. Tam večko. Tam večko. Já dožnu. Hry, rekolem. On bortí tam zpátky na lento. Hejbej se, hejbej se. Doč. Nice. Nice. 2-1. Ten Maokai moc nedýchá na to, že farmí. Chudák má 10 CS necelých. Nevím, či má flash, ale. Jaký boty mám zít? Atrialit? Hele, tady vám... Tady na CT, no. Tady to nasete, no. Porti mi tomno. Hlavně do toho kartu se potom budeš potřebovat, tak jakýkoliv magic nes dostaneš. Parme je zlá. No, zajdi si po tu turetku, pěkně. Ok, ok. Jem. Misuje mi. Hlavně, já jdu vardě na tom botu. To nemisuje botu, no. Teďka máme zhruba tak 40 vteřin na botu, než se to pušne k nám. Mě tam ani nemusí já mu byl do jungle, actually, já mu byl do jungle. Chci to strašně měl trošku XP, takže tam může pár minionů, ale můžeš prostě vzdat vám umrout. Jo, nebacha, bacha, kartuš. Mhm, to pušujem. Mám 6 kloky, jo. Já mu dozít kamo celý ten, vole. Kontrolka. Mám prajo. Já se to počuje k nám a můžeme hrát úplně to stejně změnila předtím. Jdeme znovu. Já jdu jenom vizi. Jau. Yes, a pak bude potřebovat, abys... Bacha, tam je... Jde tam sena, jde sena. Tam bot. Nemusíte. Jo? Dobrý. Já jsem daleko. Kamo? Hej, ten Urgot se bude upušovat, kdybys to chtěl. Já budu mít kůčko za chvíli. Já jsem tu. Sena tu byla, nevíte. Ale on to teďka úplně dostal, že nemá, ale já jsem mu vyžel celou topsideu, ale to kartušovi nechceš. Ježišmarja, naflashoval na mě. Běžím. What the fuck? Ty pičo, ne? No, to se neděje. Ne, Norto, ne, to jmenuje. Vážně? Nemá flash? Do píči, já jsem neměl kvéčko, proč jsem se nedal. Ani, teďka nemůžu lázetovat. Teďka jenom čekáme tady a čekáme, než oni proutí vejpce. Oni jsou teďka, který musí čekat. Ty pičo, to snad ne. Jako, vizi? Nechceme kontestit? To no. Já nepotřebuji. My to můžeme vardět, až se to vypušuje, tak pojď. Teď nás nemůže ostatní gangnout. Máme to udělat for free. Myslím jít, okej to. Teďka máme doslova free tady, že oni nás ani nemůžou fightit tyhle wavky. Máme tak nastakovanou wavku, že i kdyby sem přišel jungler a fightil nás 3v2, tak to nemůžu vyhrát. A my půjdeme potom, co budeme mít to prio, že budou stát na turetou, tak můžeme movenout s tohle mega wavku. Teďka můžeme movenout pro vize. Ale ne, mi šlo o to, abychom jak panišovali, aby nezničili tuhle vizi. To je jako nice, ale oni ztratili miniony, takže tak to ztrácejí takhle, přece když je zovníme pocet pryč. My potom nebyl ten slopuš a my myslím ten miniony a zbytečně tam budeme riskovat u draka, když víme, že tam stejně jsou. A já tady udělal mega chybu v tom, že jsem si nevzal kvěčko. Ty kartuš. Chyba taká škoda, ale já jsem za ním hnedka. Já vím, no. Taky rád střel to a taky šel bych. Já jsem nečekal, že hitne šestku dřív, ty vole, snad ty lance byl deal než on. Bysme zabili, vole, to krásný. A kasali jsem neužil ještě já, by bylo hotový, vole. Zlom jeden život přesně teda. Je tu free kill. Ten je free. No hlavě v kvarem back. Já zkusím, hele, já si dám šestku. A půjdu na, kartuš máky šestku, tak keep on mind, vole. Ty stěžoval, že nemám rád šestovky, tak jsem se stal jedním. Ty jsi strašně free den, jo ne. Ten má učku, ale. Urgo traumuje, jde ti do toho midu určitě. Pojďte, Zapušujeme tam to. Fightíme ho, nevím čím. Na. On mě neví, já se tady otočím. Tak to nemluvá. Herdě, pojď sem. Tyva. Bacha ten kartu, bacha ten kartu, vše. Tak co? Tady jsou čtyři. Můžeme mentálně botlane. Tady v píči, tady jsou čtyři, no. On mi bere ty voidy, kurva. Není z nevíje, ben máke. Okej, já to se vytanko. Tohle jste miniony, prosím tě, láze tu jenom na poslední chvíle, jo? Budeme to tady chtít freeze. Já se nemůžu ukázat na tom topu, nebo můžu. No tam jsou čtyři. On se trájí, no. Ty máš čtyři, Jarjo. Jako když tak mám účko. On dálně mece i to. Cuk jo, takže pozor. Tady myslíš hrozně dead, ne? Myslí jo, ne. Jestli mě nejde zbytek jeho týmu, tak nejsem. Myslí jo, ne? Ten je na... Co když tak řekni, kdyby jsi chtěl s náma hrát, jo, prosím tě. Jo, to je tak a freeze to lenko, takže oni nemůžou hrát. Kámo.
na té ultimace, to je takovej slow vypičenej. A zase to nemám to kvéčko, já jsem reálně dvakrát mrtvej kvůli tomu, že jsem nelevel 0 kvéčko, já jsem debil. Proč jsi na toho youtubera koukal? Jo, nemyslíte? A hlavně mi jít back už dávno, že jo, to bylo tam, jsme viděli, že na těch vojdech. Jako já bych to přežil, když dělal kvéčko, zase já jsem byl safe, ale prostě když si nemůžu vzít movement speed z toho kvéčka, tak jsem... Tak to ty nemáš jako vylevlený, nebo co? Nemám, prostě jsem kokot! Dobrý, chill, relax. To není na ty páči, vole. Nasi. Ježišmarja. Dobrý, mám kvéčko. Okej. Dobrý, potom na sebe, už nebo na to nepodělal pro farmu. Ale jsem do prdela. Já jsem tam s tím junglerem vyprcaným, pardon. To ne, nevíde. Počkej, ta sena? Jsem ta půjde. Nevíde, no. Tak to je jediný vinko, no, tento pík. Yes, koně to za nabot. Když se tak to popověd. Ne, já jsem v pohodě, jenom prostě mě panišu. Tak můžeme se lane swapnout, actually. Ne, já jsem v pohodě, já jsem fakt v pohodě. No, možná teďka, jak bude nafíděnej, tak už tolik nebudu, ale... Prostě dvakrát tě zajebal kartus teďka. Mám tip, já. To je ta šalinka teraz. Je to scaling. Myslím, jo, ne, ok, tu. Mám typ, já. To mě, yes. Budem pořád šikanovat hlavně, jo. Chceme nechat pustit vejmce. Já jsem volka tam tak. Ok, to mě. Potom ho zase volka pem provezu, jo, dáme DPS. Jdu zkusit mid. To jde. Ne pro DPS. Má si flash, ale. Nemůžem. Ne, tak můžeš jít do jeho jungle, můžeme zkusit podívat vole, a najít ho. Počkám, jen se pušne. Jdu. Tam to vezu podat. Tak má tornádo, bacha. On nejde? Můžu tak na to? Má tornádo. Jsem tilted. Sorry. V pohodě. Pohra. Hele, mám kartu za tady, jo? Kartu za. Já ho vidím. On čeká na mě. Já to budu baitit. Čum. Nice. Mě dead. Mámo, Tu senu. Nemá ult. Jsi prdel. Tam ghost, to je hodně bylo tak. Nice. Nemusím. Ty piče, to ještě taky nemám já, vole. Dobrý, dobrý. My pokračujeme v botlane, by the way. Úplně stejně. Na beta. Na mě draka z toho, vole. Nemá očko asi, já nemá očko, já ne. Nechceš teda pushovat. Nevím. Urgot naší jungly. Dá ti tam vardu asi. Hele, teďka se nastavíme zase slow push. To se teďka stane, když tady lazitnul tohle miniona navíc, tak eventuálně se potřebuji, abyste vole ten bot, abyste vole resetli ještě se mnou na vojdy, vole 40 sekund. Já za 40 sekund jsi na vojdy, okej, okay, tak to. Tak potom vede. Potřebuji toho formu, že to došlo. Jo, takže pošujem. Já se na jungler, se na vojdy. Už to mi kartáč. Jedný back. To snad není možný. Tak, abych jim tam. Tam. Budem tam, tak do těch 40 vteřin tam stihnem dojít. Myslím, jo, nevím, dějte, jedním back mám item. Potom? Hned tam rushu. Taky dost basicky. A to party mám. Běžím. Okay. To nebyl dobe. Já teďka nám do toho mědomí, že jo? Jo, oni tam budou taky, ale my budem... Oni mají kartuč ulti, že jo? Neulti ten kartáč, nebo ulti. Možná mě... Top. Myslí, jo, ne? Jsem kde šel a kdy direct. Ty vole, nemám šanci. To ne, to? Nemám prostě šanci, no. Varda? Tady bude podle mě kartu zrovna. Jsem to... Mám TPčko, budu tam za... Donation back. Nice. Což je tu kapesník? To je to kartuše nebo ne? Ale ty se na tu je. Vás to tam jde. Na vteřiny, jako jestli ho chytneš, tak můžem. Tak go. Portím. Já tam se ani má, no, tak TPče to byl bait, jak se mě, vole. Naletěli, vole. Back. ASAP, jak to půjde. A já jsem dead s tou formou, vole, já jsem blázním. Hej seš. Dobrý. Spílí. Hej seš. Já mám spelík na to. Já se do těch projít tam, jo? Sady Clarka mám pro kolektor. Jdem back. Na učku já ne. Tak jediný jako fakt, co potřebujeme, vole, je... Udřet, vole... No morčáka na úzdě. No. Mm-hmm. Jako on má postavu z Karunas, musí devnout in, jo? Takže...
Tak já pořád platit to, že nejsem trvený, no. Má Urgot takovej snowball? Asi ne, ne? Má jako zbyt do 1v1, nehoukuje to, to je zbytečný. A když budu full armor, tak jsem v pohodě. Baro, nice, dobré. Jo, nice. Jo, člora. Nemám tipy, ale. Roamuje. Hej, tak já třeba vezu, já tady úplně nemůžu. Morči na výletě. Jdu tam dát do řeky Vardu, ať to, ať víte, já jsem trochu. Ale já skaluju úplně stejně jak ten kartuš, já jsem taky bez tému, ale tady on je free. Pojďte na ten robot. Okej, já do toho jednoho, no, můžem to... Já můžu ještě na modrou, vole. Ej, bol tam asi skudne. Já ho zabiju 1v1. Bacha Hrdě? Na Hrdě na tom topu, ale asi... Pohoda, pohoda. Myslím, že to kartušem na do toho. Já ho tady jenom prešeruju, ať nevím, vymýšlí. Má pravě, ne? Já mám bacha na tom jdu, jo, jsi tam sám. Má asi naše blůčko, jo. Drž se, okej, tak já jdu. Myslím, já nevím toho. Takže mám kdo piče? Jo, k něm se třeba tyhle, no. Dobrý. Divenou mě, když mám účko. To nevím. Já jsem si potřeba dělat tak flashem potom, až to dneš. Nemajíčko. Hero, to jsem byli. Aha, je tu jo. Vlastně nedivenem, ne? Nebo divenem? Nedivenem, asi nemáš účky věc. Já jdu pryč. Mám jít na dive? Ok. Na tom to pomusí odezat tuto retu. A již můžeme zkusit takhle. Kartus je topside. Počkáme. Až to kvěčko vyhodí. Go, šarm, šarm, šarm. Jde na pouk, pěkně, jde na pouk. Mavička. No, šarmnul ho, no. Morče pátuje do midu. Jo, bacha, no. Bacha, bude morčák, no. Musíme začínat tím šarmem, jak to byl bývá. Máme busy. A 20 red. Bude ty turety, řetka. Jo. A jdu reset. Plety už nejsou, ale... No, turety. On je tu stále. A dobré věc do botsideu, jak hrám, či do botsideu. Už se resetla forma, vole, bacha. A mučko, 16 typy o 6. Čo, jsem teď se mega slavý bez té formy, ty kakos. Bacha, tam jdeš možná do morčete, možná tam dělají trapu nějakou. Na botě. Ještě se neukázal nikde. Na midu, pozor. Na midu, nemáme vizi vůbec. Jo. Beru na vědomí. Bacha, a, tady je. Jsi zase katlík asi nejspíš. Tak bohem. Nemám multi, ale než bude fight od draka, tak bych měl. Já jdu asi vardit draka, že když se blíží. Ještě možná ne, možná pak potom ještě spočne s náma. To měl ne. Takže to mi nemůžu dělat. Vlápil gazu, to co je. Malý styl. Ale mé řád do toho morši to fakt nebrání. Já se dám reset před dráčkem, ale. Ale jeden tank je tam. Ať mě back. Mám tipy up. To moc natěším. Jím. Okay. Rukoce na bacha. Jo, všetci tam jsou, všetci. Bacha. Tady na meru, no, jezdí to pro. Tomu drakovi, no, to asi pouštíme tohle drakovi, mimochodem, to asi pouštíme. Tady fightíme. A jo, kurva, to je. Já nemám ani formu, kartuš 11, to je blbý. A můj okay, kábo, já zkusím si tu netu na topu za to. Jo, vůbec tam nechoď, to bude to puste celý. Já maximálně počnu met, protože vím, že mi se mne porou. Ale, kurva. Tak se jde sweepu, sweepu se jde na to sweepu tady. Vždycky, když od někud bude support, tak tam vždycky jde sweepu, vole. Kapesník tady je, Urgot. To jsem musel flashovat, to byl safe. No. Fuck, ne, já nevím, tak já to poznám. No proto musíš to hrát? Bacha. Okej, to je. Jsem tu vardičku. Určitě do top sidey. Jo, to už je to vardičku. Okej, to stále, nemá vůčko, ale... Já mu běžat top sidey, vole, tomu. Dobotu, jako můžete se, já půjdu do jeho jungle, vy můžete pošovat mid a držet se u... Yes. Tak já budu kajit prostě Atriela. Nemá účko, jo, ne, ani flash. Ale má i účko. Kartuš. Shutdown, ne. Takže flash. Mně je sena. Takže jeden flash, druhý. Očko, kartuš. Nemůžem. Macha kartáč, máme kartáč. Má jo, ne, účko, ani ten. Nemůžeš. Okay. Tu je tu jeden hit, ty vole. Já potom vemu, tak pojďa. Odpadnu jinky dole. To ten botside. A jo, on umřel. Jdem pro to turetu. Bacha, tak je Vardu. Urgot stopu, bacha. Možná vám jde turet. Mám ale... Ty viděl, tu se jenom, běžte dolů někdo. Já to. Flash. Mám tip, jak. Je na tom to. Pěkně. A tady? Pěkně naslepo. Pěkně. Nice. Naslepo na sucho, jste mu to tam šoupnuli. Hele, za minutu, on na sobě spadnat jeho modrá, vole.
Já si myslím, tam půjde, vole. Já se do prosvědí top sideu. Bacha. Tam pak musím jít, jenom nebo jde pryč. Jde back. A bacha na Burgot. Napínám Ghost, pojď. Okej. Okej, nebo dobrý. Já jsem zapušoval vám to teda. My jsme hrozně prohráli, že jsme šli pryč, ty kakot. Jo no, ještě jsme šli pryč. Good. Dobrý reset, no. Dobrý reset. To bych si měl počkat, až budem mít Gen Infinitu a pak budem bych forsoval trošku louký. Kdo se Goldom ještě byl? Beru si demoliš. Jo, Domiru, chybíme 400 goldů, pak mám tu Infinitu, z toho budu mazat. Ještě tu kapesník. Pěkná vize, viděl jsem všechno. Ne, ale zbytek bych měl dát. Dík. To byla moje varda. Ale jako na tom botu, jako nevím, jestli byla tvoje varda, no, tak jako tak pomno. A on to děkalo pro sebe, ono to půle. On typ jak. Jako. Fight, no fight? Ne. Když vidíš mě, tak nemusíš někdo. Jako tutorial, oni to nezabijou, tutorial, oni nezabijou. Můžete namět někdo, hrdě a hry? Oni nezabijou. Já jsem ready portit. Oni nemají damage, pozor. Jsi port. Ty pičo, jak možná mají. Portím. No. Vracíme, vole. Tak ten jo, ne. Já jsem nesíh nic udělat. Ale můžeme ještě? Můžeme ještě? No, můžeme to zkusit. Mám očka, ale já jsem to šel ze špatného úhlu, ten flank. Ty bych řekl, on je ulti mě vyčapal jak se mě, vole. Můžou, no, můžou, můžou. Já zpravlám ten, stan. Já to bejte, jo. Milem. Tyhle fakt to dávaj, what the hell. Bacha, neha. To jedno zabijte. Dal. Ne, do piči. Kurva, jsem naultěnej. Na ulti, ne. No, Morč, Pečka. Já jsem kokot. Klidně umři, musí dát damage, klidně umři, to oni mají smite. On byl pozdě hrozně. Ježišmar, jo. Tak tohle se klipněte, vole, protože tohle se dalo o výhrá, to máš ze 190krát. Já jsem ultil tomu, tak tam nic nebylo, kurva. Možná jsem ho měl narvat, když mu měl končit ta věc. To draka fightíme. On typ já vidíme top. Já potřebujeme hrát spíš okolo toho, že já... Máme huge a hry a nemůžeme mít na sideline, to bude ten náš pluser. Okej, jdeme tam. Mám tip já. Nějaký flank vardy. Tady to by to išlo. Tak já ti hodím vardu tady, vole. Tam si ještě chceš? Jo, tam chceš vardu. Bacha, jo, na tom. Nevím. Pustím, jo. Myslím, že tady možná byl už s náma. Mám no, potřeba, asi chtěl hudit to jeho věc. Jdem do teďka. Jo, ne, Urgot, nebo jako když vás naletí do vaší, prostě... To ne, to je. To mluví, že bez hry nemůžeme brát pro vůbec. To je, to je. Spíš bych asi čekal, jestli po oni engageovat na nás, a ty prostě před džinem úplit. On nepojde. No, draka. Počkej, ten kartus je sám teďka, není? On mě vidí, on dajme věci na nás. Urgot, no, nejsou tam všetci. Jak jsme ještě 4, vole, ale na všechny naše fragy jsou na topu. Tak to poukuj, no, zkusíme to hrát. Forty, ale nemá flash a... Já musím zachránit tady toho, Atriela. No, já bych měl rančíka. To musí být člověk pro srdím toho Jonasa. Tak jako flash tuto prostě, no. Počkej, Naruto, jako? Naruto, co to udělal? Naruto? Naruto se blaskou nebo odpadl do toho pitu. To byl už ty to tady? Naruto to ztratil, ty se vidě. To byl tak dobrý edit, tohle. No. To jsme jako, že to jsme vole, s kartáčkem, Jonem, vole. Musím jako doufat, že se nikdy nechají vyčapat jejich botlinka, vole. Jde mít, ale mají ten barona. Já mám u tady 40. Nevím, co s tím tady dělat. Dobrek. Komu to zkusit fightit, no prostě, komu musíme, tady nemají teďka něco z toho hry vyčapat zkusit. To jsem zase doufal, ne. Nemůže, zase to vejmi. Okay. Jo, je furt na botlane. Já jsem jedného. Tam nabije klince na dvou, ale nic to nevdělám.
Hraju, hraju, hraju. Ten mi dážník, ten mi dážník. Já moc jak? Pěkně, pěkně, pěkně stavit. Už mám, jo, Jone, už tam jde, Jone, bacha. O, pěkně, pěkně, vole. Bacha, bomba. A tam dal, možná. Rift, to. Tam osral. Už mám Varmoga. No nic, Herďo, tato ultimátka je tvoje, let's go. A musíme asi fightit draka, ne, když to je pro ně soula potom. Ano. To jsi pochopil dobře. Učí se soula vůbec. To je tu jo. A my zase scaleme tím, že naše, náš marksman jako je zručtější, že jo. Ani jak musíme nějak dostat soula XP prostě. Stavíš ale, rapida na to džina? Má už. Jo, má. Mám. Má ho, no. Poštujte mi. Jako ten džin je huge, ty vole, bude one-shotovat. Má level 12, takže to je blbý ještě. Jsem nějak solo XP měl dostat. Jo, ale... To je to talent. Army card bullying. Udějte si vizi u toho draka, no? To, kontrolujte vizi a takhle. Když ho provodíte, tak může sfarmit top. Jo, tam k tomu. Vím, že tady byla jenom použitá ta, jo. Ok, je tu. To je 16, Jonáš, vole. Tak to Vardu. Ty tu ruka tady zdraje, co jsou. Tak možná nadaj uve, no, ale jako já jsem vedle tebe, ale už jdou z boku. Kartáč. Já jdou tu poslední turetu, tý dvojkovou. Cenu možná. Můžem to fightit pod tou turetou? Hlavně se dobře grupněte, jo? Ať jste na sejí uměl. No, Mauka je mimo. Nechme mu to nechat, XP. Kosko si to, no nemůžem nic, já jsem 13. Urgo tam není. Kdo pryč? Oni jsou teďka splitnutí. A mě jako mega splitnutí. Možná na to midu je možná. Teď se tam na tým jsme na skečku, teď musíme na tečka, kohokoliv, kohokoliv, kohokoliv. Na to midu můžete zkusit. Na dead. I to ka tohle. Go, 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 nemá nic, nemá nic. Okay. Já mám skoky, no, já vyhrál. Nechce mi ho? Kapesí. A promiň. Pora, pora, pora. Ještě tu máš jdu catchnout bot waveu. A můžem pushovat dál, no. I guess. Můžem, můžeme dáme Jona na topu. Urgo tady nás nezastaví a jediný kartu zbude dávat damage. Ale nemůže dál stavit. Back. Dokud mám formu, tak budu něco dělat, no. Jdu na top. Na, ujeli naši no? Chybu, šťastou. Ještě můžem klidně. Jdem back. Už nám, už nám, už nám. Tak tady Urgo, už tady čeká. Baron za 17. To asi nestíháme na spawn, co? Takže má teleporty ten rob. Vidím, já uteču vždycky. To je jedné stranejšek, já už prostě nejde vědna. A klinujte. Naruto běž jako k nám do jungle. Tak choď s ním, já ho určitě můžu mečovat. Kam já zkusím. Nahoru, k Baronovi běž. Baronovi, Naruto, Baronovi. Já si vresám. Hanti, mě Jon nemá ulti. Jon nemá ulti, ale jdu k Nashorovi. Já nemám Vardy, já nestíhám reset. Na městě mám reset. Já nemám formu, no. Nemám pinku. On ty vyjap. Já mám němučko. Já jsem tady her, jo? Ještě, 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 oni se nám jdu. Jdu zbyru. To jistě kvůli. A back, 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 back. Jo, ty piču, tam mají vizi. Našara nemůžu, nemůžu našara. Nemůžu našara. Aha, tak to nedělá moc damage, čověče. Tak ten drak je za 20 vteřin. Tak drak, draka, ano, dáme draka, ať tam mají soulu. Co to nebudu tradit, potřebujeme potom vizi do Barona, no. Bachar, jo? Já tam akorát to jdu pinku, ale já tam mám obejít. Já nemám auty ten, jo ne. Já proto draka možná solovat. Draka, rovnou, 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 rovnou. Já půjdu solovat, pojď, já půjdu solovat. Bacha, potřebuji vizi tady Naruto, tady. Já tady. Nemám, já jsem nestihl hrát, takže nemám vizi, no. Okej, okay, okej, okay, tak jen pinku tam prostě jenom, ať potom Atreo trošku save. Bacha, má okej ulti. Pushím bot. Tam dělá kontrol, to asi. Jo ne, šlapek. Jo, a oni už... Jo, nebo na topu někde, ve. To už tak položíme životy za draka. Nice, dobrý. A tam nejdu jako naš, oni můžou jako reálně našor jako na blind. Jo, ale oni ho dávají. Oni nepod sebou smite. No tam není jako kartuš, ale nemů, oni tě můžou. No. On typ jak? Jo, jo. Pohodě. Aha, oni už hledali. Nechoňte tam, jo. Nechoňte tam. Já jsem to říkal, že máme Vardu k tomu, že jo. Já jsem neměl Vardy, jsem si kresl. Ale také na mě to byl ten get na cooldown, zrovna jsem ho tam dal. Bylo co jako OBV se stane, ale. Já jsem otvíral Raptor, já to potřebuji na LDR. Jako to Barona by vzali tak či tak, že jo, nám jde o to, aby neměli soulu. Ten Baron eventuálně zmizí.
No tak už mají dva, mají XP, že má 18 z toho Jonáš. Jako dva na šer v jedný hře, to je hrozně moc levelů, vole. To dávají levely. No, no. Dává, XP jak svině, vole. Dává ti to skoro půlku levelu, nebo tři čtvrtě. Okej. Fuh, na ten kartuš bude bolet a bolet, no, ale... Bacha, vlastně teďka nám absolutně vizi, počkejte na mě. Jako pak můžete Hexinger postavit na Jhina, tak. Že mám postavit? Asi bych to jako viděl, no. Hexinger mavko, ne? Takhle, I guess. Taký fajn, počkej. Jako máme prostě velkou damage na Jhinovi, no. Já nemám taková formu do píči, ty vole. Jakože jediný, kdo na něj může skočit, tak je ten Junior, až. A když si ho pohlídám. Jo, jo, přesně. Já bych měl nemyslet bez Hexringera, radši poslám QSS, kvůli tomu, že má lifesteal a MR. Co lepší. A to je to? Pojď tu tady, to je mrtvalo. Ne! Ne, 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 ty vole, co jsme to udělali, no. My bad. Tak z té druhé strany! Oh, my bad. Nebuď se přihet. Nice, pěkně. To bylo obvious, ale to bylo obvious. Ty jste tam viděli všechny v tomhletom keři, to jsme se vůbec neměli nechat vyčapat. Ono jako z ahry ulti, ale to jsme nevěděli umřít, že jo? Oni nám jako vlet... Engagely na midu a hry. Mm-hmm. No, no právě jako tam, to jsem měl být pod turetem. A to můžeme, ty pičo, to můžeme myslím vypoukovat možná, ale oni nejsou moc jako na to. To hosté, já zkusím rád navno, to? Já si myslím jako, že to na ně bude jako cesta. Já jdu. Když bude Atriel dobře kajtovat. Čum, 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 já se bojím sám sebe, já nevím co dělám, to be honest. Autoklikuj prostě. Hraješ Jhina, no. Hraješ Jhina na tomhle peči. Ale dobře ho hraješ. Fuck. Na to čumíš, hajzle. Jsme ochránit ten háčer, jo. Dobrý pán večer, prostě pane hry, nechtám se. Atriel si vezme tu farbu. Vytáhnu ostře sledované vlády. Nechceme ztratit ten háčer, tak for fun, ne? A politiku USA. Děru. For fun. No dvě minuty žijem teďka, můžem farmit ten inháč. Zmenšujeme rozdíly, Urgot má už jenom level na mě. Já jdu zavardit naši džungli kolem draka. Že všichni jsou mrtví. Jako jo, můžeš tam hodit aspoň trošku nějakou vizi a pak reset a na další vizi, aby si měl. Yes. A tady, tady máš free farmu docela. Tak já pro. A čeká. Jo, naši mrtvé na butě, jo. Já se jenom bavím, abyste nedostali kolapsu to, jako na to tak. Pro to. No. Není důvod, abychom dostali kolapsu, to není to tak vím, žádný ale... Prostě nebuďte na výletě, no. Já vím, ale... Jako pojďte vrde hlavně, projďte. Jdu mi tu vejku a běž jako k midu spíš. Já radši za Marksmane, tam prostě půl fáze na spíru, no. Mám tu formu, ve. Lep, z toho. Jo, tam jdu. Se blížím klasy tomu. No, pomalu, ale jistě, chybím 12 goldů. Jdím back. Jdou pod side. Já myslím, že takhle budeme se snažit udělat kontroly v naší jungle. Jo, oni budou dělat prostě kolem draka, že jo? My jo, dělají teďka, připravujou si to, tu Ocean Soulu, no. On typ jak? Jo, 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 je tam rob, no. To bude muset vyfightit. No, my jdeme, jako, abychom jako teďka ten jo ne. Bacha na tom jdu. Bacha bude Varda, dej sem pět. Tam dejte někdo Vardu a půjdeme skrz mid, nejdřív se máme prio a pak půjdeme tam tude. A, to tam je, vole, jako. Jo, půjdu Jackšu jenom. Píče, mi nemáte hrdina, jo, pozor. Já nevím, kde je Jona. Jona, já to pomím, můžeme skvět vyfajtit, jako dokud tě na to půjde, reálně. Čum. Pojďme, no. Jona, Bacha, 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 bacha. Jsem flying nějaký zkusit. Jdeš na CC? Mají tu Vardy. Ty Varda. Bojím se toho Jona, který mi to rozhlasil. Ať vás ne, ne, Jona, jde. Bacha, bacha, jde. Jona, už jde, už jde. Jdem, jdem. Ten je Urgot, ten je Urgot. Nějak somehow. Píče. Je cimučko na jeho. Dobrý, pecka. Regro, regro. Jo, nebo na mě! To je end tohle, nebo ne? Jo, nejde? Nevím, proč jsem ho zaultil, prostě jenom coveruju. Pěkně bacha na ulti. Bacha na ulti. To draka, jo, ne tam, jo, nedělá soulu, a můžeme endnout, ne? Já endnout. Si myslím, že endnem přesto, nebo jo? Tak jo, fajn, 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 dobře. Mám tam dělá soulu, ale nevím. Ty jsi minion. Já jsem minion. Já jsem minion. To je pravda, to sedí.
A to endujem přesně, to půjdeme dát i divnout, to klidně. Nautilus ulti všechno, to endem. Počkej, má 10 vteřin, tyjo, to budeme rád. To endujem, zkusíme to, to je, tak to je blbý účkové. Tebě jenom naši aspoň. Aha, ty pičo, tak to by mi ono. Ok, back. Já back. Mám účko, já nemám účko. To je grid. Jsme to, ne? To je grid. Ty, kokot. Zabij to jenom, bude to dobrý. Stal CC, ještě. Nice. Ještě fort, urgot, na to už kraš. Já nemám žlty. Back. No právě. Hoňo? Tak urgot dozad. Urgot flank. Vedemo. A to můžete vypoukat, co to žena. To je playbook to žena. Dobrý, to je playbook to žena. Urgot nemá ulti. Ty pičo, ty mažeš a trily. Je to tak. Zastav ten inhač. Ale... Bude na shore, můžeme 4v5 na shora. Máš Zephyrus už? Nebo ještě ne? A já ani nebudu, a já se potom musím prodat boty a koupit Zephyrus. Já mám jiný. Aha. Já mám sotnes. Mám tipy up. Scuttler. Jako musím pilovat Gina, no. A já mám sebe 4000, ideálně bych chtěl nakoupat, ale... Dej recall, a bude potom insta barona. Mhm. Musím dělat vizi, kolem barona. Já budu mít z toho ty ten... Bacha, my jsou všichni. A tady minimálně... Ale oni to nemají vizi, oni se bojí se mít, jakože bez toho... Malka, nehituj tolik. Už to můžeme startovat, ne? Já hituju pro targete u mě, já doslova jsem mě nevíral moc. Tyba to... Já jako prioritizuju to... Jako potom si ještě nemám. ...nejvíc threatening. A když tam zrovna je jediný Malka, tak... Máš dobré vardy. Tady to bych se musel zničit, když se nikdo nedostane, že to je jedno. Můžu dát flash? Ne, já ty tím. Vole. A tam skočí, vole. Dobrý. Chcem to fajtit. Ten Urgot, to pasará, Urgota, all in. A je konec. Tak mi je to někdo? Ty vaj, pěkně. Věřím. Pěkně stylish. Díky. Pozor na Joneho. Jone nemá ulti. A nemá ulti. Já mám. Ok, tak to máš prostě na toho Jonáše, no. Vidím ulti, vidíme Joneho loku, jo. Pojď se mi Herdi, abyš tam tankovat ty turety, jenom se byly minionky. Já tam ještě ty svoje malý pičovinky. Vážně musí zakovat. Baka. Kartuš. Ne, píči. On se vrátí na tohle místo. Já jsem... Vrátí můj větinu čet, kapesíku! Mám kýla! Mám kýla! Ježišmarja, to byla hra ode mě. Sledy se vám to mám trounu, hoši. Jako hodně nám to stížilo, tento pík, to nebudu hát. Zjistili jsme, že... Jakože reálně jenom tím, že jsem si nevzal kvéčko, já bych snad ani jednou neumřel na té lince, kdybych si level 0 kvéčko. Jsem kokot. Jako reálně teďka jen poslední dva fighty pro Hamoršák, jo, jako on se chá vyčapat. Jo, a nám to a... mega petel atrial, jo, jako tady tak totálně. Tak on nehraje svoje komforty, já to nechápu. On zkoušej, vole, no. Skrimujou, že jo, skrimujou, to není. Jo, zkoušej, jo. To není prostě, vole, oficiál match, jo, to je skrim. To je prostě for fun. Yes. Tak my taky jako vaříme, že víceméně, vole. Jsem proti Bavšan ještě nehrál, Valtino jsme jaky nehráli, Mafia jsme jaky nehráli. 19-2 Atrial, ty vole, vadio. To je insane. To je celkem good. Proč mi pustíte ty tady, proboha boj, na streamu? To nebyla bouračka, right? Fuck. Chcel ještě jednu? Jo, jako jsem vytiltěný jak prase, ale v pohodě. Jako, reálně nám to trošku jako stížilo tu gamesku teda. Já jsem tě nechtěl přidávat do kotle, vole, ale... Já přesně vím, co jsem posral. Já jsem tě nechtěl přidávat do kotle, ale... Když se pouští, je to tak. Ale... No, to je jako hrozná škoda, no. Ale jak nás tam ideálně... vyčopali u té báze, když tam byli vidět džungli, jak tam čopnuli na midu, to... Tomu se dalo taky předejít třeba, ale to si dáme... No to určitě, tak hlavně jako Ahri nesmí umřít, že to má účko na to. No. Kvůli tomu je to tako nefér, že ta figurka. Tak ani ho nemusel používat, tam prostě neměl být stylish, no. Bylo my bad. Ale já nevím, jako můžeme zkusit další scrap, ale bude to docela dost na těsto, nebo jako na těsto, já zítra vstávám do práce, takže bude docela zajímavé vstávání. No, ne, myslím, že jsme hráli dost her, jako dneska. A mě taky zle, jakým postupem už času, vole. Tak to záleží, zítra scrimujem, kolik zítra, máme zítra něco plán. Zítra to nejste přece. Jo, dobrý, já už jsem vzpomněl harmonogram. Aspoň bude mít to mít jako odpočinek trošku, i mi Muffin potřebuje odpočinek trošku, nemůžete spamat. Ty bude hlavně ležet, takže už žádný piko Muffin, je ti to jasný. Chci ležet. Kamo, aspoň žilku. Já se dal teďka půl hodiny vrát a pak jdu spát, takže.
Mám taky jedno solovku. Hej, true, ty vole, prej, woodbindni si to kvéčko, se si to vzal prostě já k srdci. Já jsem říkal na Norta, no. To nebylo na vás na všechny, vole. A teď jsem dával dobrý kvečka, ne? Teďka poslední hru, ne? No to jo, ale ono musíš, hodně si nemůžeš dovolit házet ty kvečka vždycky, ne? Jako teďka házíš dobrý kvečka, jako? Ale to nebudeš vždycky dobrý kvečka. Tak jako teďka jsem byl proti vole Silver, vole Botlince, jo? Tak jako kvečko tě jako nepotestaj. Já jsem to viděl to kvečko, jak jsem tam říkal, NGG toho kartuse a ty jsi tam... Jo, ale s tím freezem funguje spíš, když máš jako proti sobě slabší botlinku, která se bojí... Jako no, to ti nepotestá ten hook, to je jasný, jako, že se mají silver, hrajou to málo. Jako. Lost and Freeze, jako nám tady vešel dobře, oni jako... To jako kdyby jsme neměli tady vole, na jiný arikery proti tomuhle, vole, tak ve středu na barák, vole. Ale to my musíme buď hrát tady ty úplně giga broke AD carry, nebo prostě to je, v té tý metě to je prostě Jhin. Jhin Caitlyn. Já ani tak reálně tak šílený. Ano, feednul jsem se, ale kdybych se feednul za jakýkoliv jiný kdy z tý botlinky, takovýhle způsobem, tak Jinxka byla jako reálně pod tím se feedneš jako vždycky, že jo, ono to víceméně je úplně jedno, co budeme hrát za carryčko. Já vím, no, ale Jinx byl dobrý v tom, že měl větší range než ten, vole, Urgot, vole. A než Kartus, že chtěl prostě one-shotnou Kartus se v pohodě, jdeme se na to. Ok, Skvízku jako za 13 měsíců a Kočárce Edal taky 5. Děkuju za Rýsa, hodně štěstí všem zítřejším maturám, toho se maturuje, aha vlastně. Jo, tak hodně štěstí maturit a pak tady máme dva donaty. Dobrý podvečer, pane Herring, chtěl bych jen říct, že si zítra u maturity vytáhnu ostřesované vlaky, karbonilové sloučeniny a politiku USA. Jo, jasně, máš to zařízený. A virus dá 50 Kč, nebuď se, 3 head. Jo, prostě nebuď smutnej, lol. Ale dobrý, ty mě potáhal, podržel mě. Buďte idioti zítra v práci. Měl pořádně vyspinkat, žádný ponocování. Ano, zítra sledování z Freezova záznamu třeba, já nevím. Prostě individuální jako, trénink. Ale podívejte se třeba i na tady ty hry od Roba, tak jak oni vardí hodně dobře. Jo, podívejte se na ty hry s náma, z jejich POV. Protože oni jsou schopní komentovat naše chyby, že jo? Oni jsou schopní to trestat, z jejich pohledu to je mnohem zjevnější, no. A Kapesník byl celkem tilted, nemluvil potom vůbec, jak jste ho dostal one-shoty od toho Jhina. Kapesník hlal tak, jak mimo kartu. Já jsem viděl, že můžeš byli první hru, byl tilted z toho kartu špiku, ale mu to nedělalo dobré to. Se nám hromadí ty broken picky, už nestačí bany. To je nice. Jo. Bojím se, že jeden man teďka přijde nově do rotace, no, po týhle z těch hře. Soraka, mid, souhlasím. Kartus. Myslím si, Kartus nebude, no. Já si myslím, že po dnešní dnu zjistíme, že padne Prio na Kartusa a Jhin taky asi, no. No, nebo Nautilus, no, jedno z toho. No, ale ne. Tak Nautilus už stalo dobu. Ale myslím, jako v celkově v Clash GP Kartus novej zák. Jo, no. A tak třeba jako stará tým jako nemůže hrát Kartuše, že jo? Ale my, no, jako my jsme s ním takový problém neměli, ne? Jsme jakým to hrajou, no. Když my jsme vyčapali několikrát. Tak on tady ten tým taky nemůže hrát, že jo? On prostě on musí sedět morčáka, že jo? On první ultimátku použil na levelu 9, Kartus. Já jsem to nechápal celou dobu. To first time. Hlavně ten Dark Harvest není dobrý, vole, do jungle. Prostě taky lepší. Jo. Tak dobře, já se loučím, já se jdu opravdu lehnout. Jo. Čau. Hezky se vyspí. Dark ty se uzdrav brzo, máš to ve středy. GG, vole, ty pičo. Jestli budeš takhle hucat ve středu, tak jsme v piči, ty vole. Ať to hraju normálně, pojď. A hraje Green Wolf. Já asi ukecám, ať se hraje ve čtvrtek normálně, ty tiebreakery. A to je, no, okej. Okay. A to je takový další den pressure, vole. To. Jako ano, ale tak radši bych to hrál v další den pressure. Takzvaně, když se na to všichni jako vyspinkají hezky. Asi to lepší, no. Než prostě to hrál v noci, když jsme zvyklí chodit spát brzo. Naruták chodí spát brzo, ty seš v piči, Atrio chodí spát brzo, ještě má spánkový deficit, ty vole. Takže by to vyhovovalo ve čtvrtek, no. Mě prostě pohřbilo, ty seš v piči. Tak jako... To je lídr, vole. Má pravdu. Nejsem piči, já jdu ještě do masteru, vole. Ty jdeš ještě solo queue, no tak to není to problém, nebude, no. No dobrá. A nechce být mezi masterama.
teda. Já nemůžu, teďka lidem diamondáci, protože jsem sám diamond. Jsem hardstack, tady nová sezóna je úplná sračka. No nevím, jako je nová sezóna. Já mám 40% winrate. Ale tak Roba jsme dali 2-0 teďka. To se mi líbí jako... celkem. Ale kapesník hrál strašně tyhle non-comfort picky. Jako Jonáš hrál víc, ale ta karma mu nefungovala nějak. Ta karma to bylo také, že nevím, no. Sapat karma prostě. A já jako zrovna na karmu bych nerašoval první tu torčku, zrovna na ní. Na koho? Na karmu, tam bych rašoval Magellan, co kvůli ty ultimáce jako. No, oni žijou v té době, když se ty to se by vzal na všechny, ale ono je to prej hotfixnutý, nebo co? Právě. Ta Magellan, ne, torčka je jako... No, Blackfire ale... torčka je hotfixnutá, že mi přišlo, že to snaží jako abuzovat na všem, na čem to jde postavit, ale přitom už to jako není tak silný, ne? No, ale on měl jet s Magellan, kvůli karmě, že má ultimátku od prvního levelu, no. No. Nemal, torčka by byla lepší. Byla lepší torčka. Hej, jo. Jako oni však teďka dobře rozebírají tu hru naši, Morčák a tak. Já to koukám, tak se nechal vyčapat, tady to posral. Jo. Tady to tady nekoukám, ten vyčap. Kde to je? To při hře fakt kouče? Tak jestli mě kouče, který jim šatkoloval, tak tohle co zvysvětlo, že? Jo, tak to je jeho jako věc, že jo, jak plán, no, jasně, co hrát. Ale jako jenom pro nás dobrý věc, proč to no, celé vypadá. No jako je to. Jo, takhle, ani jo. Nevím. Já bych taky napsal do chatu, no. Já jsem to docela vytancoval, ale prostě... Vyhráli jsme, protože nám Mírka radil během hry, true. No, ale jako reálně pro nás. Ale mně přišlo, že to o to říkal hodně k tomu. No vlastně. Oni sami sobě podle mě moc, nebo je to zajímavá strategie, no. Jako trénovat koučem v comms. Jo, tady je prostě ten poslední fight, když jsme měli jako já jsem nestíhal hledat teleport, protože to se stalo tak rychle. Jo, a já jsem hledal Vardu, jo, jak kdyby nejblíže byla k tomu, vole, pod... No, jako Jirka tam tentokrát už to tolik neříká, tuhle hru zrovna ne, no. Tu minulou mi možná jo, ale tady tuhle tu... A my jsme chtěli tu Ahry, ty si řekl serte na to, na Ahry nechoďte a vyběhli v tu chvíli tebe, no. Jo, a já jsem prostě byl pak pracnutý Yes. Tady jsme prostě měli spíš jenom jako chillovat v naší džungli a kapesník by pušoval dál, eventuálně by tam někoho forcoval. Coach Div, no jo, jo, protože no. Ten Drake ani nebyl vlastně up, že jo? Ještě. Já jsem mohl do pohody pušnout ten top a vzal bych do pohody ten inhibitor a mohli bychom hrát kolem toho, že potom bych dal si v teleport. No, my jsme směli nechat chytit té 4v5, no. My mohli zase trošku chvilku počkat, no. Ty piče, ale to byste vůbec neřešili, kdybych zabil toho Gina do piče. V tom případě. Já si furt myslím, že jsi toho Gina nemusel forsovat. No jsi to reálně zklamaný, tyjo. A tak jako chápu, no. Já jsem to mohl endnout, chápeš? Já vím, že jo, ty jsi tam myslel, protože byl moc rychle, že odešel ti z range. No, to je prostě unlucky, to bych tak moc se jako nezasekal. Jo, jako jo. Jako jak kdyby ho zabil, no tak to endujem, že jo, protože on tam byl, oni měli... Spíš jako jde o to, prostě třeba tady tenhle fight, jako týmová věc, individuální věci. Nemá jako moc důvod rozebírat, že? Plus třeba tady ta 4-1, kterou jsme prostě se tak divně šprajcli a pak to byl jako... Jo, my jsme tam umřeli, tak debilové hlavy. 2-0 výhra, jo. Dáte to do titlu moc? Jasně, chápu. Jo, dík za klarifikaci, Mafine a Jirko. Prej kouč nekoloval, jenom Twitch chat 3 prostě rozdávají fake info. Twitch chat! Ne, Twitche chce akorát nějaký drama, vole, takže ty si měl říct, tak to je ale čůrák ten Herdin! Děláme příště, nem to. To snad neudělal tohle, ne? Ty pičo, doufám, že máte hodně myslutých ultimátek, mě to fakt rozesmálo. Kámo, ale jako byla to prdel, no, to jako něco, jsem viděl, jak tam čtyřikrát projít, vole. Já naschvál, vole, ale ne. Nevím, kolikrát mi to fakt přišlo, ty vole. Já jsem tam slyšel jenom, jak on létá vždycky do té země, jak to tuf. No, já jsem říkal, koho to hitlo? Se dívám a nikdo nikde není knock upnutý. Říkám, herdě ultina. Já se na to můžu, ej, já jsem byl tilté. Neví, jak Malphite ultí, vole, prostě neví, co to ultra. Vůbec, no. Kurva! Jsem to vás splácené a knock na pentě, že jo? On tak letí prostě, to je jako kdyby, to je taková hrozně budgetová. Prostě jenom dále, letí a udělá boom. Zase nemůžu psát do toho, či tu jde ten cuky. Ale jsme to ještě nevěděli, víš? Ale bylo to super, bylo to super, ty vole. Jako jo, musíme trošku to, no. Musíme trošku zamakat, ty vole.
Jako mě by víc seděl ten Nautilus, no, tady. Mě by tady víc seděl ten Nautilus. Jo, potom neukázal ten konec, kdy vlastně ten, jak kdyby my jsme tam dali toho Barona a potom to... Oni to tam já hral Malka a tu Kyseru, tak to bylo lepší, si myslím asi, no. Tady mě ten Maokai nesedí tolik jako ten Nautilus, no. Ten Nautilus je hrozná prasárna pro mě. Já nevím, no. já bych piknul něco, co není těžké hrát. Jakože ve stylu prostě Sena je za mě. Počkej, to má... Mě vypadalo to tak, Herdio, ty jsi to dělal na schvál, že? Neděl! Já bych prostě pikl něco, co je OP, Jo, dělal jsem to na schvál, přesně tak, jsem showman přece, no už nejsem profesionální hráč Luka, jsem streamer, snažím se tady vytvořit show, nějakou zábavu, takže proto občas nějakou tu ultimátku mysnu, jo? Vole out, tak pustíme nový vole, já se jdu nějak zrekuperovat a jdeme grindit, no. V britském kraji namaluje první portrét, nepovedl se. To co je? Ježíšmano, to fakt udělal. Dobrý. Tak jo. Rikery mají impact a robotom je najednou v prdeli. Jako jo, no tohle byl strašnej marksman div. Atriel mazal. Fakt mám radost, jo.